Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Week of Legends Show. Až na jeden škýtanec, tady máme už sedmý díl. Já jsem pán Mikešu, asi se musím uvádět, ale hlavně bych chtěl uvést našeho dnešního hosta, tímž je nikdo jiný než legendární gamer a kuchař Jirka Babica. Ich bin ein Gamer a je to tady. Čau, Jirko, teda dobrý den, Jirko, vítám vás, už jste slyšet. Já nevím, jak dlouho jste se tady snažil dovolat, ale už jsme konečně spojení, jsme v pořadu, takže jak se vám líbí v Třebíči tady ve studiu? Já jsem tady úplně nadšenej, hele, poslouchej, Pavle, mám ti říkat Herdine nebo Pavle? Jak chcete, můžete, Pavle, hrdě. Nebudem na vás nic hrát, lidi, my už jsme trošičku se bavili tady mimo kameru a už jsme se dohodli, že si budeme tykat, jo, takže proto je to takový povýchaný, ale... Myslíš si, že mi je třeba 35? Jo. Třeba se ti to bude líp vyslovovat. No normálně genři si tykají, ne? Přece si nebudou vykat, ne? No jasně. A hlavně já tady s tímhle stresem budu v 35 vypadat asi podobně. Ale prosím tě, Jirko, pro ty, co by si chtěli tak nějak zrekapitulovat, čím seš vlastně známej, tak asi se shodneme na tom, že nejvíc tě všichni znají z tvýho pořadu na Nově Babicovi dobroty. Jak ses, prosím tě, k tomu dostal a kdy to vlastně bylo? No, ono to zase tak těžký nebylo. Tam bylo tak, že vlastně Nova neměla svůj jakoby kucharský show pořád. Mm-hmm. A tak vlastně vyhlásili soutěž, takový konkurs. Aha. A prostě, kdo to zaznamenal, tak se tam přihlásil. Aha. Tak jsme se tam přihlásili. A to si musíš ale uvědomit, co to tenkrát bylo za dobu. Jo? To bylo někdy 2009, 2008, myslím. Jo, to začínal YouTube. A to bylo opravdu v časech té krize, kdy jako opravdu nezaměstnaný a podobně, že jak tam z Ameriky ty banky krachly a podobně. Mm. A vlastně, ku podivu, my jsme to vzali za správný konec, protože já jsem tam prostě v tom prvním díle, který jim dáš na ten konkurs, poslal normální guláš český, jsem jim dělal, jo. A ty ostatní konkurenti tam dělali různý ty krasy, prostě jak jsou výborný. Aha. Nějaký, který dokonce vařil u Bretta Pitta a podobně, jako dobrý kuchaři tam byli, dokonce snad Ital tam byl. Nebo, no prostě konkurence těžká, ale nakonec samozřejmě vybrali mě. Jo, protože jsi byl nejhezčí. Ono je to pak tak, že oni ne, že si tam zajdeš, že jo, takhle, že tě dají do konkurzu, jo, ty musíš mít i manažera, to je jak fotbal, jako si neprodáš sám, jo. Ale potom, když to tam pošleš, tak to nevybírají oni jako takový, ale oni tam mají normální kino na Týnově a tam prostě pozvou diváky, který jsou náhodile vybraný, jo, aby tam bylo v každý té generaci a nějakým způsobem prostě oddělený jako jiný názorově lidi. Ty to zhlídnou, kterých je tam třeba 150 nebo 100, a dostanou dotazník a takhle píšou ano, ne, líbilo, nelíbilo, jo, a mají tam 50 otázek, no oni to pak sečtou a vlastně z tohohle vyleze vítěz, že jo, a takhle jsme my vyhráli, no. To je hodně náročný konkurs, takže tě jako vybrali, protože jsi byl takovej nejvíc přístupnej obecně lidem, že jako, že si to... No jasně, no, vem si do dneška, kdo se kouká na Novu, že jo, tak na Novu se hodně koukají takhle jako ty, že jo, okolo ty vesnice a podobně, že jo, dřív byla Nova, že jo, tak se koukalo nejvíc lidí, já nevím, jak je to dneska, a to nebyli lidi, kteří jako jezdí Mercedesem a jezdí si na nějaký prostě luxusní jídla, jo, za nějaký peníze. To byli lidi, kteří vlastně
jako si vařej doma, že jo, ještě ze všeho, když jim to vyroste na zahrádce, tak si to dělají. A rádi vlastně porovnávali, co, jako, jak se to dělá jiné a podobně. Jo, plus samozřejmě oslovilo to, že jsme jezdili po těch domácnostech a ukazovali jsme, jo, když si dneska vemeš prostřeno, to je vlastně to samý v zeleném, akorát jsou to nekuchaři, že prostě šmejděníčko, šmejdění, jo, tak to prostě oni hrozně rádi ty lidi na tohle to jako koukali, no. Jo, trochu reality show taky, no. Když s tím srovnáš tu kariéru, co máš teďka na YouTube, je to teďka na YouTube lepší, nebo je v tom nějaký zásadní rozdíl, než je to, jak jsi tenkrát dělal v tom studiu? Jako to se vůbec nedá srovnat, jo? Tohle je úplně něco jiného. Vlastně na tom YouTube si dělám, co chci, můžu si vlastně říkat, co chci. Tam na té nově, jako to až tak volný nebylo, jo? Tam prostě byli, jako dělej to takhle nebo takhle. My jsme se furt snažili tomu dát takový normální přístup, jo? Na té nově to bylo vlastně dělaný. Já jsem si jako cílovou skupinu vybral mého otce, který strašně rád jed, ale neuměl vařit, jo. A vlastně, jako by to vzít po jednodušší stránce. Já jsem nevařil pro restaurace, ale vařil jsem pro lidi doma, který vlastně nemají čas na to obejít 8 krámů a schánět ty nejlepší věci. Jo, prostě úplná blbost, že on tam má jeden krám, jde nakoupit. Já jsem chodil nakupovat vlastně do jednoho krámu, do českého krámu, tady v Praze bydlím, že jo, tak aby to bylo, aby si to mohli koupit a druhý den udělat, jo. Když to na tom YouTube už vlastně cíleně vařím momentálně teda hlavně pro ty gamery, jo, kdy to je vlastně pro mě i odměna, musím říct, a hrozně mě to baví z toho důvodu, že vlastně je tam okamžitá odezva jednotlivých sledovačů, gamerů, a za druhý se jim snažím vyhovět, takže oni si vlastně řeknou trošku, co chtějí, jo, a já si jim snažím jakoby ty začátky toho vaření zjednodušit, než přejdeme za 5 let na ty těžší věci. Ale tak jako je to furt to samý, furt tak nějak děláte pro ty gamery, který nemají čas si zhánět ty suroviny na nějaký luxusní jídla, je to pořád takový ten světský obor. Je to v podstatě na podobné bázi, akorát tam jsem vařil pro hodně jako ženy, jo, od 30 vejš, jo, a tady vařím zase pro kluky, jo, takže ono, je to trošku jiný jídelníček. Jo, takže starší ženský za mladý buřty jste vyměnil akorát. Dalo by se sám takhle i to říct, jo, jako podle mě, kdybych dělal nějaký tyhle věci, co dělám pro kluky, tak by třeba to bylo nepochopený. Ona ta doba prostě byla i jiná, jo. Ono je to konkrétně vidět, jako sám víš, že je strašný rozdíl, co bylo před, já nevím, 13-14 lety a co je dneska, jo. No, že no. Jakoby konkrétně tady se to šíleně jakoby posunulo prostě dál, jo, že dneska prostě, když děláš křest, tak jako ho uděláš, jo. Před 12 lety prostě nikdo jako drahý a ne to, musíš prostě trénovat. Dneska vlastně vidíš spousta děl, který před 12-15 lety vůbec by ani nikdo si nedovolil objednat, jo. Dneska ti říkají kámošové, jsem včera dělal tohle a já jsem dělal tohle a úplně na to žasnu koukám, jo, že a je to normální, to prostě nebylo. Já jsem třeba na nově vyrůstal, no, já jsem byl tak jako v té době, kdy to bylo ještě jako ta největší televize a relevantní všechno. Možná jsem se měl zeptat před tímhle svojí mamky, jestli vás sledovala, ty. Určitě. Ona se možná dívá právě teďka. Poslouchej, ty kluci vlastně, protože oni mě hodně dávali i opakovali v neděli ráno asi v 7:30, což ty rodiče ještě vyspávali a ty děti prostě koukali samozřejmě už na tu televizi. Aha. A tam jsem se zjevil já, tak oni mě měli třeba za Kačera, Donalda nebo něco, tak místo toho běželi babicovi dobroty. V podstatě v tom těžkém formátu pro ty ženy,
A já když jsem šel pak s holkou třeba do školky, tak po mě tam skákali tyhle ty kluci, jo, protože jo, ty pětiletý, babiťa. Já to koukal a říkám, no tak jasně, oni koukají prostě na televizi ráno, no. No, tak to máš, to budeš mít podobný, no. Na tom YouTube je taky hodně mladých. Takže by ses do televize nevrátil, kdybys dostal nějakou možnost na pořád od Primy, od Novy třeba. Hele, jak říká James Bond, jo, nikdy neříkej nikdy. Aha. Jo, ale zatím tam nevidím nějaký formát, kam bych se vešel. Asi si myslím, že s tím, co jsem dělal, že to už jako je za náma. Ono co furt objevovat, jo. On si uvědom, že jsem to dělal asi 7 let nebo kolik, jo, a týdně pět, jo, až 3, 4, skoro 5 receptů, jo, to je strašná darda, jako receptů furt něco jako vymýšlet, a to vlastně byla moje největší práce, to vymýšlet, jo, protože abych se neopakoval, a já jsem vůbec nevěděl, co jsem dělal před 3 rokama, protože já většinou vařím tak, že to uvařím a pak už jsem to uvařil a už se o to nestarám, že bych se to někam zapisoval, co jsem tam dal, jo. To můžu dělat, když jsem někde v restauraci, kdy to takhle chtějí, tak to musíš dělat přesně, jak to dělají ostatní, protože není možný, abys tam přišel a každý týden je to samý jídlo nějak jinak. Ale doma je to v podstatě opravdu jakoby více méně šuma fuk. A proto je spousta třeba chlapů, který umějí jako i přemýšlet a dobře vařit, protože mají tu představivost. Jo, takže jsi nepsal u toho třeba kuchařku nebo tak, protože za těch 7 let to bys prodal asi hodně knih, člověče. A jo, máme, kuchařky máme asi 7. Aha. Kuchařek jsme udělali, ale když děláš kuchařku, tak to zase děláš celý znova, jo, takže ono jako děláš kuchařku někde jindy, ten produkt není ten, snažíš se to nějakým způsobem, aby si se neopakoval. Jo, je to prostě ta kuchařina je více dobrodružství. Hodně těžká práce, to určitě, jo, máš tam soboty, neděle a všechny tyhle ty věci, prostě, když si chceš vydělat peníze, tak dřeš, ale je to pořád dobrodružství. Jo, to musí být to hlavně. Hlavně, aby to bylo zábavný a dobrodružství. No jinak je to ani nemůže bavit. Prosím tě, ještě k tomu pořadu, ona tam občas měl takový osobitý přístup, ze kterého vzniklo takzvaně hodně mýmů. Obzvlášť takový to typický, když nemáte citrony, tak tam dejte limety. Já tady mám, tohle je asi ten nejznámější segment, kdy si řekl tady tohleto. Prosím vás, kdo nemá žampiony, tak ať si tam dá nějaký jiný houby. A teďka důležitý, kdo nemá žádný houby, tak ať si tam nedává vůbec žádný houby. To je ono. Mně se to strašně líbilo, ono to totiž začíná ještě úplně jinak, jo. Já tam měl nějaký 2 kozáky, hřib a něco, jo, nějaký panenský hříbky a podobně. A řekl jsem, když budete mít štěstí a najdete ty samý houby, co já, což jsou 2 kozáky, tenhle a tenhle, tak budete mít to samé jídlo, co si udělám já dneska. Když nebudete, tak tam dejte houby, které si najdete vy sami v lese. Bude to více to samé, ale bude to chutnat jinak, protože máte trošku jiný houby. A když nemáte houby, dejte tam teda normálně, si kupte žampiony. A teď mě to tam vyjelo, protože jsem si řekl, no to se tam evidentně hodí. A když nemáte ani žampion, protože jsem to řekl 3x. Jo. A když nemáte ani žampion, tak tam nedávejte vůbec žádný houby. Ten vtip v tom je, že vlastně, když děláš takovouhle houbovou omáčku, tak ty houby opečeš a vedle děláš takzvanou bílou omáčku, kterou ty můžeš použít ale na okurkovou, na křenovou, a na všechno, ta vlastně ta bešamelová bílá omáčka se ochutí tím, co ty tam do toho dáš. Jo? Jo, a tak pak jsem dodal právě tu památnou větu, která už tam samozřejmě chybí. Základ je, že se naučíme tady tu bílou omáčku. A když to ustřihneš jako jenom tohle, tak z toho vyzní tady to, ale mě to do dneška připadá strašně vtipný. Jo, no to ostatním lidem taky, no. Mně připadá, že z toho pořadu vlastně lidi nic jiného neopakujou, než jenom tady
tady tohleto, no, ale, že prostě... V podstatě se, mám spousta známých kuchařů samozřejmě a ty můžou říkat, co dělá, vždycky mě poplácají a řeknou, děláš to dobře, já si to jinak doma nedělám, že otevřu lednici, mám teďka jako si budu dělat blinkový máslo a zjistím, že prostě nemám sardelku, tak si řeknu, tak ho neudělám si to blinkový máslo, protože nemám sardelku. Jo, to prostě doma je podle mýho jedno, jestli si uděláš blinkový máslo se sardelkou nebo ze sardelky. Tak tomu řekni že, nějak jinak, jo, tak to pojmenuji na česnekový máslo. To prostě je spousta výrazů, jo, máš třeba carpaccio, jo, takový carpaccio je vlastně jenom a jednom hlavní vlastně z ovězí svíčkový a dneska ale najednou máš z řepy, tamhle z toho, ze všeho můžeš udělat carpaccio. No a teď jsou lidi, kteří to nedají přes to srdce, to je jenom ovězí. No a pak jsou lidi, kteří z vesela to dělají, jo, je to v podstatě to samé. Jako o tom určitě nepochybuju, že to děláš dobře, jo, jenom mně přijde, že podle těch komentářů a co se dělá, takže že prostě lidi si nic nepamatují. Když nemáte sůl, tak to podcukrujte. Já prostě takovýhle podobný vtípky. To už jsou jejich. On to pak zpropagoval hlavně ten bez těch vlasů, který si z toho dělal prdel, že jo, a vlastně tam vymyslel 10 dalších výrazů, který se vlastně chytli a v tom už jsem úplně nevině, že jako, když nemáš hrstici, dej tam kečup, no to je nesmysl, že jo. To už jsem nikdy neřekl, jo, ale to už si pak ty lidi, se to navazuje, jo. To je hrozný, jo. To jdeš po ulici a se dovíš věcí, co si všechno neřekl. To je dobrý, jo. To je jako šokujícně zajímavý, protože já to nikdy neřekl. A to nikoho nejde, a můžeš říct, já jsem to neřekl. Ať je to jedno, já si tomu věřím. Máš to tam zaškatulkovaný, ale zase na druhou stranu si myslím, že to je věta, která by se dala tesat jako do kamene, protože i když už tady jednou nebudu, tak tahle věta furt pojede. Jo. Prostě je to tak. Jako jo, no. Prostě slavnou větu jsme vymysleli. Jo, seš tím ikonický. Aha, a takže to vzniklo vlastně jenom na těch houbách. To vzniklo na těch houbách, no a pak už to samozřejmě rozjedeš, že jo, úplně do extrému. Tak je logický, že když si dělám něco doma, jo, a nemám lemon, no tak tam dám citronovou šťávu, protože komu to vadí, jo, jedlík. Když to pak jí, tam ho zajímá, jestli to je dobrý, anebo není dobrý, jo, a jestli tam bude rozlišovat. Když nevíš, že tam máš dát lemon, tak to prostě v životě jako ten člověk nepozná, jo. To musel být nějaký, já nevím, vědět přesně, co tam má být. A pak by říkal, no tam ale není lemon, tam je citron, ale jinak pro moji mámu tý je to úplně jedno, jestli jsem dával lemon nebo citron. Jasně, dobře, tak se posuneme dál. Pro ty, co si vlastně myslí, že jenom děláš takovýhle domácí jídla, tak bys nám třeba mohl říct, jaký jsi kdy dělal nejluxusnější lidl. Ty jsi o sobě říkal, jestli dělal v Německu v kuchaře, tak jaký bylo nejluxusnější to, co jsi kdy udělal, když fakt jako šlo o to udělat pořádnej majstrštyk. No tam jde o to, kde děláš, jo, protože já jsem dělal v restauraci, kde hlavně šlo o to, aby bylo furt narváno, takže tam byly takový ceny lidový, tak tam prostě jako si nemohl dělat jako nějaký strašně drahý věci, protože to prostě by si to nikdo nedal. Ale co jsem třeba asi nejde, já nevím, co třeba zajímavý je, že jsem byl v Austrálii na Silvestra, tak jsme si tam dělali humra. To bylo docela zajímavé, protože bylo asi 40 stupňů, že jo, Silvestr. Ty Stan Klausové tam běhali, jo, tam bylo 40 stupňů. Jo, a to považuju teda za jednu z dobrých, drahých věcí, protože prostě nejsou to žádný sádky, nic, je to byl ten originál, a ty jsou prostě drahý, to máš jako losos. Když jsem nebyl v sádkách, tak byl drahý, že já jsem byl nedávno ve Finsku a to prostě dáš za lososa, nevím, za kilo 80 eček, jo, a tady ze sádky dáš nějakých 300 korun, jo, za kilo. A pak je samozřejmě drahý, stačí, když nasypeš trošku šafránu, no, tak už můžeš říkat, že to je drahý jídlo.
Tak na kilo musíš vyndat asi 200 tisíc kytek, jo. To je šílený, jo, prostě. A ještě to roste asi 14 dní v roce, jo. Takže to je šafráne, to je kaviár, no, ale tenhle, ty, většinou ty drahé věci jako takový ani moc neděláš, ty jenom vlastně udržuješ tu chuť, tak kaviár, že jo, z Kaspického moře, jo, to kulička, jo, to je prostě úplně super. Jo, no. Mm. A vlastně takový nejdražší je vlastně, když jsi v Japonsku, tak ať si dáš, co si dáš, tak je to nejdražší. Jo, tam mají takový černý skot, jo, jak on se to jmenuje. A to je zavřený v takový jakoby kleci. No. A tam ho furt masírujou dva Japonci, jo, z jedné a druhé strany masírujou. Jako bejka. Jo, masírujou, jo, takhle přes tu kůži a lejou do něj pivo, jo. Na skot lejou pivo. Ne, do držky mu dávají. On mají vlastná pivo a oni a to. Takže on je jako takový, on neudělá v životě krok a vlastně je to takový jeden velký biftek, jo. Aha. Já nevím, jako vlastně nějaký wagyu, myslím, to maso. A to stojí třeba kilo, já nevím, $60, jo. Takže to si zase myslím, že tak v restauraci to pak bude stát, že ten, ta porce, já nevím, za $500, jo. No, tak na to jsou zase jiný experti, který by na to šli. Jo, ty jsi to nespracovával, tak bejka. Já to nespracovával, já jsem to viděl na videu, mě to hrozně pobavilo, jak tam masírovali. Mohl být vtipný, ale jo. Je to jasný tím, že ta kráva nebo bejk neudělá celý život ani krok, tak vlastně i ta kliška, že jo, bude vlastně úplně perfektní. A on je vlastně takový prořídlý, krásně celý to tělo, vlastně celý to maso, jaký krásně prořídlý. Hmm. Takže prostě je opravdu luxusní. No, takový netický, ale ty jsi zmínil toho humra, dělal jsi něco exotičtějšího, třeba chobotnici, žraloky, nebo s broukama asi proto. Tak jako chobotnici to jako děláš jako dost, to není žádný problém. Chobotnice je spíš problém jako očistit, jo, to je vždycky na nářez, protože buď si teda koupíš, už očištěnou, hmm. Nebo prostě ji chytneš, jo, a teď ji musíš, že jo, bouchat si, protože aby prostě její přísavky zmizely, že jo, pak ji musíš obrátit hlavu, vyčistit, jo, a vyndat oči a přesto vytahuješ ten ingoust, co tam má, tak už je lepší si koupit zmraženou, vyčištěnou. Aha. Ale tu chobotnici jako takovou musíš nejdřív uvařit, uvaříš asi hodinu nebo dvě, v té slané vodě a potom s ní teprve jako ji griluješ a tak, jo. To si na grilu neuděláš. Aha. Zatímco sépy vlastně naložíš do marinády a můžeš ji normálně jako grilovat, anebo si s ní uděláš, jo, ty smažený kruhy, že jo, tu sépy, no. To je rozdíl mezi chobotnicí sépy. Pak jako mimo to, že jsem jed nějaký asi, že jo, hady a žáby a podobně, tak když třeba přijedeš do Indonésie, tak vlastně vůbec nevíš, co jíš, jo. Jestli to je, že já jsem takový uliční stravovač, jo, já nechodím do hotelu, já prostě chodím s ruksakem, tak jím na ulici a tak to nevíš, jestli je to pes, kočka nebo nevím, snad i krysa. Ale to ani nepoznáš, jo, jako oni to mají tak nakořeněný, že to, ale asi největší překvapení, co jsem já zažil, bylo fakt jako v Japonsku. A to byla restaurace, taková jako by tady místní pivnice. Akorát to bylo na sake, jo, sake. Jo, také, no jasně. Tam se to pil po flaškách, jo, a tady litr vždycky ti dali. A co si nedopil, to bylo zajímavé, protože tam ty lidi furt chodili, aby dopíjeli ty svý lahve. Tak jí zazátkoval a napsal tam jméno, takže napsal japonský Jirka, a zařadil a dal to do regálu. A všude kolem těch regálech byly tyhle ty nedopitý flašky. Tam si přišel druhý den, podej mi flašku a dopil si si a objednal si další, zase ti napsal. Jo, to je dobrý. To je proč tam gasty, no? Asi, no, jistě, no. A bylo to tam asi rok deponovaný. A tam jsem jet, čili se tam jako začal bavit s nějakým Japoncem, s tou mojí angličtinou
a on něco jet a bylo to jak karpáči, ale byly takový velký plátky, jo, velký plátky, nebyly to tak jako to, ta svíčková hovězí. Hmm. A jestli chci ochutnat, že to je výborný, no, tak jsem si to ochutnal, jo, a fakt to teda bylo výborný, a tak mu říkám, co to je, a on říká, no kůň, jo, takže já jsem jedl syrovýho koně. Aha. A teď jsem si jako představil toho bělouše, víš, jak běhá třeba z popelky, jo, toho krásného bílého koně. No, to byl šok, no, opravdu, no, ale byl dobrý, no. Jo, jo. Takže kůň je taková ta nejhorší, co jsi kdy sjedl, jo? No, morbidní asi nejvíc, no. Aha, aha. Ve Wuhanu jsi nebyl třeba? Kde? Ve Wuhanu. Tam jsem ještě nebyl. A možná ani nebudu. Jako, mě ta Čína vůbec neláká. Já jsem si jednou plánoval nějakou cestu jakoby do Tibetu. Hmm. Že bych sjel jako do Pekingu a se tam, oni tam mají nějaký super vlak, který jedeš nahoru někam 4500, 5000 metrů, jo, jako asi úžasný. A pak, když jsem zjistil, co všechno to obráší, že vlastně není jistota, jestli tam vůbec dostaneš, protože tě můžou kdykoliv vyhodit, ty vlastně nedostaneš víza oficiálně, či ani ti nedají do Tibetu víza. A když jste na ten vlak si můžeš koupit až 14 dní předem na nádraží, to je prostě hlídaný strašný stát, kde by teda, a toho jsem si řekl, ať si to nechaj celou Čínu, kdybych tam měl letět zadarmo, tak tam nepoletí. No jasně, no, to musí být asi hodně problémů. Ale no. Necháme to na vozečkářích. Dobře, zaměříme se na ten YouTube. Ty jsi s tím YouTubem začal prakticky přesně v moment, co začala ta pandemie. Máme tady přesně to video, kdy jsi první uploadnul na svůj kanál, bylo to minulej rok v březnu. Ahoj, tak jsem skejsl s rodinou doma. Nemůžu jít do hospody, na Spartu, ale zásoby mám, nakoupit se dá, no tak vařím. A při tom vaření točím videa, který byste mohli použít jako inspiraci, a nebo při té pandemické nudě se aspoň trošku pobavit. Jak to teda vzniklo, tyjo? Ty fakt prakticky v moment, co začala ta karanténa, tak ty už tam byl nachystaný na tom YouTube a vlastně se úplně dokonale přizpůsobil na ten online v moment, kdy všichni kuchaři začali fakt jako týct na ten lockdown. Takže jak tě to vlastně napadlo? No, víš, to ta chytrost, že vlastně už jsem tenkrát tušil, že to bude trvat aspoň rok a půl. Ty vado. Ne, to bylo v podstatě jasný, jo. Já jsem nějak zrovna tou dobou jenom občas někde něco, jo, rádio a tak. A to se přímo, jako by to nahrálo na pálku, to já jako ne, že díky covidu, ale opravdu díky covidu, protože to byly ty doby, kdy se vyprodávaly ty regály s těma nepotřebnýma věcma. No jasně, no. A tak mě jako napadlo, že prostě vyloženě z toho se taky musí něco udělat. Že? No, tak a řekl jsem si, když si dělám já nějaký jídlo, tak proč to neukázat? No, ale samozřejmě k tomu potřebuji, to nebylo teď točený na mobil nebo něco, že jo, takže vlastně s mým manažerem a kameramanem a je to dělaný jako by více úplně profi, jo. U mě doma je to teda, jo. A pomalu jsme to rozjížděli, no. Takže vlastně díky tomu, že lidi začali panikařit a vykupovat těstoviny, tak vznikla Babicova televize. No, jasně, tam hned šli špagety, že jo. Tak to jo, no, dobře. A druhý, myslím, že pak byl dáre něco jako zase něco z mouky a to šlo furt do kolečka, protože vlastně oni tohle to všechno skoupili, že jo. Aha. No. Podle mě do dneska to mají doma, jo, protože oni vlastně pak to zase za 14 dní otevřeli, že jo, nebo za 3 neděle a co s tím, no. Tak do dneska to mají. No a o týden později už tam dělal tohle. Takže...
Jak se to zvrtlo takhle? No, tohle bylo asi možná ještě geniálnější než to vaření. No to bylo, no. Protože já nevím, jestli ten film někdo jakoby viděl, jo, ale je to z posledního Skauta. Mm. Jako je dobrý film s Bruce Willisem a to je vlastně taková ta závěrečná scéna, kdy on tam tohleto tancuje a teď si všimni toho nádherného červeného svetru, jo, který podporuje vlastně takovej ten, to poděkování, jo, ten červený svetr, to byla ta doba, kdy byl hrozně moderní, jo. Neměl jsi ho třeba od Hamáčka. Jo, aha, někdo ti volá na iPad, dobrý. Takže kde jsme to skončili, u Hamáčkova svetru? No, tak nějak, no jinak bych si to na sebe nikdy nevzal, že jo, to bylo nějaká moderná. A tady to já jsem vlastně děkoval sestřičkám někde na vršek do Ostravy nebo kam. A to se pak napsali, byli nadšený. Tam bylo zajímavé to, že oni vlastně ty lidi potom, když se podíváš dolů, tak tam pouštili pak 100 druhů muziky, jo. Tam prostě vždycky třeba tam byla ruská hymna a já furt trsal na to. To mě rozumělo, to bylo pěkný. Pokud nemáte Willis, dejte tam Vašuta. No, jasně, prostě paráda. Aha, ale mě to našlo to pokračování. U toho si viděl, že to má úspěch, to tancování, víc než to vaření. No. Tak si udělal pokračování. Čekaj, já tě zase slumím. Ahoj, ukázalo se, že... To je teda hodně líbový. To jsem se kvůli tomu nechal takhle vyholit. Jo takhle, jakože to není paruka nebo tak něco. Ne, to trvalo 2 hodiny, tady byla profesionální ta maskerka. Aha. A já to trénoval, jo, já jsem to trénoval. To je hlavně jeden z mých nejoblíbenějších filmů, Tropická bouře, kdo jste neviděl, tak se fakt zasmějete, jo. Aha. A v překladu to je Tom Cruise, který tam hraje, opravdu ho vycpali, takhle vypadá přesně. A tohle on tam tancuje, jo. Takže to ne, a já jsem pak jako, abych ten rytmus a všechno uměl jako zatancovat, tak jsem si pouštěl prostě originály z New Yorku a takový prostě tyhle ty tanečníky. Hmm. A snad se mi to povedlo, no. Jo, povedlo. Obrovská, jako já jsem docela fanoušek tance a... Musím říct, že se ti to povedlo. A taky je hustý teda ta informace to, že někteří moji vrstevníci mají tohleto na hlavě a ty jakožto šedesátník si to musíš nechat vyholit, abys to měl. To je dobrý. A pohyby máš taky jak moji vrstevníci, čověče. Pak samozřejmě na YouTube přišla ta zlatá éra, jich Benign Gamer, který vlastně skrze co se dostal do podvědomí toho Twitche hlavně. A to je tady tohleto video. Já jenom pustím těch prvních pár vteřin. Ich bin ein Gamer. Tak přátelé. Tady tenhle pozdrav na začátku, to vzniklo to, že se pokoušel to říct nějak pořádně a ono se to sestříhalo do 3 pokusů po sobě, takhle? Ne, to je opravdu, takhle to bylo, jo. Já jsem, tím jak jsem žil v tom Německu, jo, tak je, a to byla třeba i chyba na té Nově, že kolikrát jsem se vyjádřil blbě, protože já vlastně, když jsi 15 let v kuchyni v Německu, tak vlastně spousta věcí místo rajče řekneš, to máte, jo. A máš to tak zafixovaný, jo, že to... Takže já občas něco řeknu německy, jo, a ich bin, že jo, a už to bylo, jo. Tak to dáme německy, jo, protože někde jsem mluvil jako i recept německy a tohle, no. tak se to řeklo německy a chytlo se to úplně perfektně. Jo, a to jsi řekl na schvál 3krát po sobě, anebo... Samozřejmě. To se muselo zesílit, jako když na něco přijdeš, jo, tak to musíš říct minimálně 3krát, aby to všichni pochopili, že máš radost to, že jsi to dal dokupy, takovou složitou věc. To se z toho YouTube chytlo rychle, no, to dělají kolegové běžně, že říkají vždycky na začátku videa to samý a si to pak lidi s tím spojí, no. No a prosím tě, jak vznikl nápad na tady tenhle pořad? No, prostě tam to bylo tak, že se vařilo
A potom tam někdo poslal jako do těch komentářů, jo, udělej něco pro gamery. Ono už bylo vidět vlastně od toho tance a i vlastně i toho vaření, že hodně to začali sledovat kluci, gameři. A teďka jako už byl vyloženě, já jsem pak měl nějakou akci a dokonce jsem postavil asi 15 kluků a úplně mě jako celou tu hodinu byli koukali na moji pusu a řekni to. Co po mně chtějí, jo. A pak jsem si to uvědomil, že vlastně to jsou mý jakoby fanoušci. Původně jsem myslel, že jsou tam křičet, nemáš hrštěče, tam tohle. A oni ne, oni byli hrozně milí a příjemní. No a vlastně se to rozjelo vyloženě už jako směrem k ním, jo. A já si to strašně vážím, jo. Ono přeci jenom ty kluci, že jo, sedějí, hrajou, prostě dřina, jo, něco jíst musí a už to fast foodu a všeho mají plný. Takže v podstatě čím jednodušší recept, tím je to lepší, že jo, že si to můžou udělat. Jasně, jo, jasně. A tam já to vidím, jo, tam receptů je spousta jednoduchých. No a budeme se zdokonalovat, my se budeme zdokonalovat, kamarádi. Já jakožto gamer, tak jsem přemýšlel, že ta filozofie za tím jídlem by měla být taková, že to uvaříš jednou a pak prostě si to vezmeš třeba v obrovskou mísu z té ledničky a vezmeš si to k tomu počítači a sežereš z toho třeba desetinu a pak to tam zase vrátíš. Přemýšlel jsi nad nějakým takovým jídlem? No ono teoreticky můžeš, když to není toast, že jo, tam no. Hlavně teda pod tím toastem, to bylo asi jedno z první jídlo, že jo, co jsme dělali. Pro kluky, protože udělej něco, no tak toast, že ano, ale pak je jako spousta věcí, tam si budeš něco dělat, tak máš třeba těsto, no tak si děláš a pak si zase uděláš těsto, teda těsto máš a už jenom děláš, jo, nebo prostě si už to dá ohřát, jo, to tak je, no. Ono, když si to objednáš ve fast foodu, tak než ti to dovezou, tak jsi na tom skoro stejně. Jo, no, to je pravda. Když má hodně červených, jo, na semaforu, tak co, no, já to nemoc nemusím. Nemusíš fast food? No, já sice naprosto chápu, že to je celosvětový trend, jo, který vlastně vyhraje i tady, jo, že prostě lidi budou mít míň a míň času, jo, ono to tak je, prostě to mít zaměstnání, kde máš ještě čas, tak to je nádhera. Ale ono se zjistí, že vlastně furt víc a víc musíš, jo, a to zjistíš po návštěvě třeba Japonska, jo, kdy ty lidi dřou od rána do večera a i v sobotu a aby měli, ne aby měli víc, ale aby vlastně měli na ubytování, na všechny tyhle ty věci, které si potom dopřejou a vlastně kdyby to nedělal, tak ho vyhodí, jo, takže on musí, no pak má samozřejmě, je to úplně ideální, když jenom jako se rychle nají a pracuje, že jo, no tak to bohužel tady taky byl na každém rohu, že jo, za chviličku to tady ovládnou ty různý, neříkám, co je teďka tady, ale bude spousta jiných, jo, lidi si najdou. A ono to není nic špatného, jako by chuťově, jo, to, ale já prostě tak nějak, já byl v McDonaldu asi třikrát v životě a to jsem si koupil kávu. Aha. Já jsem ještě nikdy ne. Věc jsem burgery v Americe třeba, jo, tam se jmenují jinak, ale konkrétně ten, nechci to říkat znova, mně to připadá prostě houska s něčím, co tam ani není vidět, jo. To je pravda, no. Na fotkách to přitýká sýrem a nevím čím možným. A pak si to koupíš a v podstatě to tam nenajdeš, jo, no, tak to prostě ne, na drahý, že jo. Ono to nejde, ale to je lepší si najít třeba bagetu jako křupavou, ty bagetérie, tam to aspoň jako vypadá, že něco dostaneš. Jo, nebo ne, vlašák. Ty zabalený, ne ty český zabalený na nádraží, to je strašný, ale tyhle ty čerství, že si řekneš, to nechci, tam to chci a oni tam udělají.
No a máš podobný názor i na služby, jako je Dáme jídlo, že nějaká restaurace se spojí prostě s tou službou, on tam člověk skrze něco objedná a oni to pak dovezou? Já to teda určitě nedělám, jo. Maximálně teda, když se jedná o pizzu, když tady třeba děti nebo něco mají chuť, tak pizza, to ještě chápu, to je takový jako jídlo, který se udělá, doveze a tomu se nic moc nestane, no. Ale základ je, že vlastně tam, kde je poptávka, tak je i nabídka a když prostě ty lidi nebudou kupovat ty levné párky úplně, kde není žádný maso za 25-30 korun kilo, tak je nebudou vyrábět, že jo. Ale protože bohužel ty lidi je kupujou, no tak to by byly blázni, aby z toho masa ty párky neprodávali, že jo. No jasně. A pak ty lidi ještě řvou, že to je hnusný, no protože si to koupí, že jo, tak je prostě blázen, že jo. A prostě tak to je, no. Tam, kde, když si někdo objedná, nevím, smažený řízek na dovoz, to je prostě holej nesmysl, že? On se tam, ono tam dá křupavej, zavřou to do toho pudla a okamžitě ta pára znehodnotí tu křupavost a to je hnus, že jo. No, no některý ty jídla na dovoz jsou hrozný, no, to je pravda. No, ale za to nemůže ten kuchař nikdo, to prostě to nejde do toho dávat, no. Chtěl vymyslet nějak tyto balení, ale k tomu se ještě dostaneme, tohle je právě cesta, kterou se vydal ten druhý mistr. Oni začnou, víš čím začnou, ale on je teďka zakázaný, nějaký takový ty, jak filmuješ, jak se jmenuje, ta kamera. Dron, jo. Já se si nemocnil. No tak normálně budou mít drony, že jo, a budeš bydlet ve druhém patře a tam přijde dron a přiveze ti prostě za minutu guláš. Tak v Americe už to tak funguje, no, nebo no, už to tam testujou, že si objednáš něco z jejich Alzy světový a oni ti to tam prostě dovezou dronem, no. To bude docela bohatá obloha, no. Mně přišlo u toho tvýho pořadu na YouTube strašně kuriózní, že na csfd.cz, že to má 92% hodnocení. Což je jako mega hodně. Myslíš si, že fakt jako to berou, že to je kvalitní, nebo to tam dávají taky z nadsázky? No, tak já mám na to názor takový, že samozřejmě děkuju fanouškům, že jo. Bez kterých by to tam nebylo. Je to šokujícně nádherný. Jo, takový pocit bych přál každému. Každému. Jo. A prostě podle mě se nedomluví, já nevím, 2000 lidí jen tak, jako že budou posílat 5 puntíků, ale asi mě mají rádi, tak to chtějí dát takhle najevo a já jsem za to samozřejmě vděčný. A měl jsem si to vyfotit, když to mělo nějakých asi 97. 97 tam bylo, jo. Ty jo. To byla taková rarita, že jo, prostě neuvěřitelný. Jsem za to velmi potěšen. No na druhou stranu, že jo, na Babicovi dobroty tam zase bylo tam 2%, že jo, plus odpor. 2%, jo. Jako ono to je hodně takový, že když prostě lidi si oblíbí něco hodnotit negativně, tak to tam všichni hází už jenom jako, aby šli všichni s davem a pak prostě u tady těchto věcí jako Lighthouse a Premiere a tak, kde se lidi dohodnou, tak to tam všichni dávají jako hromadně, ale ty jsi docela polepšil, tam máš už 12 u těch dobrot. No víš, no, že už to přechází i kluci začínají koukat i na Babicovy dobroty. No. To je dobře. To je, přesně tady vidíš ten fanklub, jo. Prostě máš fanklub, tak tě podporujou a pak máš fanklub proti tobě, no a ty se zase vyžívají v tom, že ti dávají ty nuly, jo. Takže tam je prostě vidět ten, že máš jak příznivce, tak samozřejmě máš ty negativní pro mě. Jo, a s tím nemůžeš nic dělat.
to je vlastně, když se podíváš na kohokoliv trošku známějšího člověka, tak to tam takhle má, no. Mm-hmm. Samozřejmě, když nejseš Ozzy Osbourne, že jo, tak tam má si Ozzy prostě samý plus, že jo, a protože ho poslouchají jenom ty, co ho chtějí poslouchat. Jasně, no, a myslím si, že důležité je zmínit, že když si lidi navyknou na něco jako to hejtit, tak se jim těžce mění názor, protože to by potom museli se podívat dozadu několik let a říct si, aha, celou tu dobu jsem neměl pravdu. Takže si potom snaží a jim vymýšlet důvody, proč to je špatný a tak. To máš naprostou pravdu, to je jednoduchý příklad politika, jo, kdy máš prostě to tady půl na půl a půlka nenávidí tyhle a půlka nenávidí tyhle, jo. Mm-hmm. A nikdy jim to nevysvětlíš. Můžeš jim to vysvětlat horem spodem, že to tak není, nebo je, nebo něco, a oni tomu nebudou věřit, tak to je to samé. No, to tak to je podle mě založený, já nevím, já bych řekl, že se to dá prostě čistě rozdělit podle toho, jestli prostě máš důvěru v hodnotu úplně každého člověka, anebo nemáš, protože jedni prostě si myslejí, že ti, co jsou nejšikovnější, tak by měli být nejvýš, a ti druzí zase myslejí, že úplně každý má v sebe nějaký potenciál a zasloužil by si podporu, když prostě ji nemá, no. Ale tak to je asi zase úplně jiný téma. Prosím tě, ohledně toho tvýho gamerovství, ty říkáš, že jsi gamer, protože samozřejmě ten pořad máš nějak zaměřený na gamery, ale jaký jsi gamer ve skutečnosti, Jirko? Tak hele, mě víceméně teda bylo 60, jo, takže si občas něco zahraju. Mám kluka, který mu je 22, že jo, takže něco si spolu zahrajeme, on mě dost nutí, musím říct, a vlastně trénuju, jo, já už jsem to někde říkal, prostě ty hry jsou pro mě teďka jakoby rychlý, jo, takže vlastně musím hodně trénovat. Jo, protože jo. Bez toho to nejde. To je jako ze vším. Každý začínal. Jo, já jsem hrál, já furt se vracím tomu Shadowmanovi. Mm. Vlastně někdy v 90. letech, že jo, předtím byl ten ping-pong, takový ten ping, jo, s tím balonkem ping, jo. A v Německu se ten, no, tak to mě nebavilo. A potom vlastně takový normální, že to byl ten Shadowman, který vlastně zachraňuje, přichází do mrtvýho prostředí, jo, a bojuje tam s těma lidma, což bylo pro tu dobu úplně neuvěřitelné. Teďka ho nějak zrekonstruovali a vydali znova, jo. Takže už jsem si ho stáhnul, jo. Protože to je super hra, no, Shadowman, a vlastně, Já pustím do pozadí, no, aby lidi. Atmosféra je skvělá. Jsi říkal, že to je těžký strašně. No, když jsem to zvládl já, no, tak samozřejmě jsem ale to hrál furt, jo. Pak jsem to nějak nechal, protože já jsem to dokonce nikdy nedohrál, protože mi to připadá jako hrozně nekonečný, jo. Ale kluk to dohrál, jo, potom už. A no a pak normálně, jo, co si takhle zahrajem, prostě nějaký tady FIFA, NHL, že jo, a teďka jako trošku Mafie, a hrál jsem i to CSko a tak, no, ale nejsem tam teďka jako nějaký vyhlášený machr, Crash, jo, a tak, no. Jo, ale trénuju a už se těším teda, až budu ten opravdový gamer, jo. Jo. A pak si to teda s někým klidně jako rozdám, no, a zatím si to budu rozdávat s klukem, aby jo, říkám, je to na mě to moc rychlý, jo, takže jo, jasně, to je v ozniku, to je v ozniku. Ten mozek je v podstatě zastaralej a tráví pomalejc, jo, zatímco vy máte ty mozky nějaký rychlejší. Ale já tomu naprosto fandím, jo. Já si myslím, že jak ty rodiče a prarodiče říkají, vy tam dřepíte furt a tohle a tamhle to, jenomže oni to neměli. Kdyby oni to měli, tak by tam dřepili taky, jo. To je prostě jasný. Jo. Oni neměli třeba ani rádio. Takže
co dělal, no, tak šel a šel rád fotbal. To jo, že nic jiného nebylo, že jo, do kina jednou týdně, nebo za měsíc. A najednou tohleto, jo, to je prostě, to by i možná v době kamenný by to hráli, kdyby to měli. No jasně, no, tak je to interaktivní svět, že jo, to by na tom neměli rádi. Je vlastně celosvětová, že jo, vy jste celosvětová kultura, hrozně vám fandím a je mi ctí, že můžu být, jako jsem si trošku toto, jako být váš kuchař, pakliže mě tak budete brát, tak to je pro mě velká čest a že si spolu ještě hodně užijeme. To je hezký. Hele, je to o zkušenost, tak moje mamka je o trošku starší než ty a už to hraje nějak pár let a začíná být fakt jako dobrá v lolku, jestli víš, co je lolko, tak ona fakt tak jako smažíš každý den a docela už to začíná jít. To je přesně o tom, no. Tam naučit se nespát, že jo? Jako taky začínal chodit později, no. Aby neklapali víka, protože ono je pak blbý, když jsi třeba do práce, jo. Třeba je 8 a ono je 4:30 a ty furt ještě si toho debila nezabil, jo. Takže to je fakt blbý, protože nemůžeš jít spát, jak jsi se až za cíl, že jo, sestřelíš, jo, a pak přijdeš do práce a jsi byl mimo, jo. No tak si musíš tak vybrat, buď jako hrát, nebo chodit do práce. No, nebo to mít jako práci, no, jako pár. Nebo to mít jako práci. Užehnaných z nás. Takže až budeš jako schopnej si to s náma rozdat, nechceš třeba zkusit se mnou Overcooked? Protože to je taková ta hra s vařením. No, to já jako už jsem to i viděl, jako lehce, ale musím trošku potrénovat a samozřejmě to se ti i sám ozvu, jako jo? Protože tam já vidím asi, že bych mohl mít jako nějakou sílu, no. Je to přece jenom, že jo, to vaření, takže... No právě. Ty jsi měl právě soutěž spojenou s Mad Monkem a tak jsi mohl sledovat, jak soutěžíme. Já jsem byl se svojí partnerkou, druhý vyhrál to Fly Gun. Co říkáš na Fly Guna? On byl vlastně u tebe doma, jsi mu tam vařil a i tam spál. Máš nějaký příběh z toho? Fly Gun, to bylo strašně zajímavé, že jo. Teď jsi přišel a mně připadalo, že se známe už 20 let, jo. Znáš, víš takový ten, já si myslím, že vy jste tak normální lidi, aha, že prostě bych to asi měl s každým, jo. Že já jsem takovej prostě... A takže prostě fakt jako perfektní den, večer, že jo, pařeníčko a on tak jako jsme si naprosto hned jako sedli. Aha. A on tady měl svoji přítelkyni Báru, ta je taky úžasná. A oni chtěli nějaký, nevím proč, jídlo s borůvkama, jo, nebo něco. Tak jsme jim udělali dohromady rybu na borůvkách, no, tuňáka. A bylo to výborný, ale bylo to výborný, prostě, jo, to jsou ty kombinace, které, kdyby si udělal před těma 10 lety na Babicových dobrotách, tak by tě ukamenovali, jo, a dneska už to nikoho nepřekvapí, jo, to je ten základní rozdíl, že já dával, tím, jak jsem byl v tom Německu a vlastně mám 5 světadílů a vařil jsem tamhle, naučil jsem se spousta věcí, které vlastně tady před těma 10-12 lety byly úplně jako nemožný, jo, a dneska jsou úplně normální. Globalizace, jo, prostě no. Asi jsem byl moc brzo, nebo já nevím. Jo, to já si říkám furt, no. Jo, v tom videu, kde u tebe byl Flyga na návštěvě, tak se líbila strašně jedna scénka. Ono možná je to, má to 300 tisíc zhlídnutí, to možná je to tvoje nejslavnější video, nebo to byl ten první Eingamer. Tak jo? To víš, to je taky Flyganem, že to... No jasně, nebo jako... To je prostě legendární kombinace, že? Ale byla se mi tady ta scénka, moment, já to pustím. Černý merch. Ano, vyjeli nový trika. Vyjeli krásný černý trika. Flygun už dostal, ale mě napadlo,
že bychom ho mohli ještě poslat Vojtěchovi Agreálovi. No už mi ten desert moc nechutná teda. Proč triko zrovna Agreálovi, který na tu soutěž ani nevstal? On doslova tu soutěž zaspal a ty mu pak pošleš to druhý triko. Ne, tam to bylo spíš z toho důvodu, že Vojtěch nás jako od začátku, aniž bychom se znali nebo něco, prostě v těch svých pořadech jakoby se nás podporoval. Jo. On tam má hrozně milý a příjemný jako věci o mě. Aha. A tam se to teda přímo nabízelo, protože ten už tričko měl a my jsme měli jedno navíc, no, tak jsme prostě ho poslali. A doufám, že si ho teda převzal. Já myslím, že jo, že někde o tom už nemluvil. A prostě to bylo tak trošku za odměnu, no. Jo. Jo, jako jo, tak jako... Jestli to nemyslel jako prdel, jo, ale... My to bereme tak, že nás má rád. Já ty reakce neviděl jeho, ale v tomhle ohledu si to zasloužil, no. Jako, určitě vám hodně pomohl tím, že na to reagoval na streamem, že se koukal. Takže to chápu, a, no. A on si pak i napsal o jídlo, tak jsme mu udělali nějaký speciál, už si snad nějak ani moc nepamatuju. A takže spousta lidí přišlo i od něj k nám, jo, to je taky důležitý, že vlastně to je jakoby výpomoci, jo, a kolegiali. Sleduješ ještě, nebo sleduješ vůbec nějaký youtubery na tom YouTubeu, nebo prostě seš čistě jenom tvůrce a produkuješ tam to svoje? Tak, jako já mám ještě nějakou jinou práci, ale občas se samozřejmě podívám na Mikyře, ten mě připadá hodně vtipnej. Mm-hmm. Na tebe se občas podívám a jako samozřejmě Agreálus, Kovy, jo, to se, já mám rád humor prostě a takový ty, co jim to jako myslí a obdivu to teda, co teda vy máte, je jako bezprostřední reakce, ale jako cíleně, jo, všimni si, že já když mluvím, tak vždycky mluvím tak jako strašně okolo, abych zdůraznil určitý věci, které se tam staly. To je důležitý. A někoho to třeba ani nemusí bavit, jo? Ale to je prostě můj problém. Zatímco vy to máte jako tak trefně, jasně, stručně, nazdar. Ale to pak by nebylo 20 otázek, to by bylo 200 otázek, kdybychom se odpovídali jenom takhle, jako, no, tak já ve melu, no. No to je, ale já si myslím, že to je dobře, se třeba podívej na Checkoutovou reakci na freshmeny a tam taky furt mele a jak je to úspěšný, takže třeba právě jako ty reakce by byly v tvým podání nejlepší. No tak to mám radost, no. Oni ty mý historiky totiž ty některý lidi, který znám strašně dlouho, tak tvrdí, že už to nemůžou slyšet, protože samozřejmě už to slyšeli pětkrát. Jo, no jasně. Ale tady, jak jsou kluci, nebo vy, mý milí gameři, vy si to rádi poslechnete. A tak rozhodně. Já vás tím budu krmit. Tak to doufám, že nějakou ještě narazíme. Ty jsi říkal, že jsi tam, že by si rád pozval nějaký další hosty do těch videí, třeba ten Agreálus a tak. Ještě někdo, koho bys tam chtěl pozvat do jich Binaj Gamer? Bude Mikýř, jo. To už vlastně jakoby je. On si přál ku podivu houby, jo, taky výborný kluk, jako sranda, pálí mu to, jo. Zase to už jako bude, jo, to vyjde. Potom Agreála, jestli bude chtít, jo, tak uvidíme, jsem jako kouzelník z Liberce. No a samozřejmě, když budeš chtít ty, tak tebe taky rád uvidím, no, když budeš chtít. Jo, tak jako já se rád určitě stavím, ty jsi v Praze, myslím, ne, nebo? Ano, já jsem Praha, Zábělice, já jsem ta holka ze Zábělic, to je takový známý motiv. No vidíš to. A Flygan to měl za odměnu, že vyhrál, já si to domluvím takhle. No, tak ty jsi byl druhej, tak to máš taky vlastně jasný. Ne? My se tě rozhodneme, já neříkám, že zítra, protože teďka začíná doba, kdy já začínám trošku cestovat a
Ale na podzim určitě, jo, to vydržíme, ne? Jo, tak jako teďka bude prostor cestovat, samozřejmě, nikdo neví, jestli to zase nezavřu na podzim, tak to si rozhodně zajezdí. Na podzim zase bude času, hele. No. To si zase budeme převočkovávat. Ale no. Vy než dostanete vakcínu, tak už budete muset mít další vakcínu. Vidím to podobně, no, jako bylo by fajn, kdyby ty vakcíny, co jsou teďka, tak už by jako bychom další nepotřebovali, ale ty mutace jsou občas docela jako strašidelný. Ty jsi v rozhovoru pro i dnes řekl, že kdyby k tobě přišel pan Paul Reich, tak by se zbořil celý internet. Pořád no, si zatím asi jako... No. Pořád bys to jako bral? Že, no, tak dveře otevřený, že jo, to je jako tam žádná, to mě už snad několikrát jsme něco takového, jsme jako nejsme proti ničemu a myslím si, že by to zajímalo, jak ty tu starší generaci teda, bývalých dobrod, taky kluky, no, ale že bych si teďka to přál, to jako nějakým zádným způsobem potom taky netoužím. Já prostě nějak, to není můj typ, no. Jako takhle. On jako mě jako opravdu, no je to vlastně jako i uplakánek teďka, že jo, on je jako i uplakánek, předbíhá ve frontě na očkování, no. To jsem nevěděl ani. To prostě zahrál, že mu je 90, aby dostal 80+, tak si rychle tam běžel, aby ho píchli, nevím, jestli tam přišel taky na tom vozejčku, nevím. A musíš to sehrát nějak, aby ti věřili, že ti je 80. Že? Jo, takhle. No, ale jinak je v televizi takový pěkně krutej a nesmlouvavý, jo. No, v televizi dělá show, no. Že má teďka jiný problémy. No, jako se snaží svým způsobem taky se s tím nějak potýkat s těma problémama. Zdendovi Paul Reichovi on musel zavřít kvůli tomu lockdownu 2 restaurace ze 3 a snaží se vlastně to řešit projektem, že má vlastní rozvoz, jo, něco jako Dáme jídlo, akorát tam není 30% marže, což mu se jako nelíbilo, takže tak, nevím, jak úspěšný to je, ale od Paul Reicha mi nic nedovezou v Třebíči, takže Dáme jídlo to zatím nepřekonalo. No. Myslím, že to zadarmo nedělá, no. No tak, on to má v Staxify ve spolčení, že tam jako jim platí fixně za ten dovoz a... Jako asi taky má nějakou marži, ale z tebe tak velký. Já ti to řeknu takhle, jo. Já jsem to řekl, prostě on tak nějak patří do toho bratrstva kočičí pracky. Jako kdyby si mě bratrstvo kočičí pracky nevšimlo, tak já bych si ho nevšiml už vůbec. Jako mě absolutně nezajímavý člověk. Jo, není to můj charakter a hlavně je to slavista. Jo, takže mě byl vždycky tak trochu uprdele, jo, takže asi zhruba takhle, no. Jo, jsi Spartan. A ještě jsem slyšel, že pije Budvar, no to už je úplně konec. Takže to jsou černý tečky, jo, a to prostě nejde. A tím bych to ukončil, no. já se chtěl ukázat jenom tu parodii, čím to asi celý začalo, že vlastně on si s tebe dělal prdel a pak jako to lidi začali řešit mezi váma. No, oni si mysleli dokonce, že se známe, že to děláme neschvál, no, tak to teda, jako, hele, konec, no, Paul Reich, jako, co si děláte chce. Jaký máš plány do budoucna? Plánuješ takhle prostě pokračovat s tím gamerem, nebo máš ještě nějaký projekty schovaný? Teď se naopak jako se rozjedeme naplno, jo, protože je spousta věcí, které vlastně je i natočených a vzhledem k tomu covidu to nemělo cenu dávat, jako máme třeba natočený další hospody, jako já jsem tady dělal zábělický hospody, jak bydlím. Teďka už máme natočenou Prahu 2-3, asi 4 nebo 5 hospod, který mám rád, jo, prostě... takovou formou
Já rád ukazuju naopak ty dobrý věci. Že chodíš po hospodách a dáváš si tam jedno, nebo? No, samozřejmě. Jo, takže tak uvidíš, jak to vypadá, když do pátý hospody. Jo. Jako to nehrajeme, to je opravdu pravda. Jasně. A potom teďka v neděli vyjede, máme nový formát, jo, a to zase, aby kluci nejenom, že budou hrát a sedět a tloustnout, tak jdeme do fitnessu, jo, a dělám to s Honzou Karešem, který je v Guinnessově knize rekordů, že za den udělal asi 2890 zhybů, jo, což je, kdo dělal zhyb, tak jistě víte, co to je za šílenost. A on je vášnivý kuchař, takže budeme i vařit. On mě bude cvičit, zároveň budeme jako spolu vařit. Takže to teďka vyjíždí v neděli, jakoby novej takovej formát. Jo? Tak doufejme, že se kluci chytnou, protože přece jenom občas by bylo dobrý vstát od těch her a jako procvičit se a budou tam i takový jako lehčí jídla pro tyhle ty sportovce. Jinak on má tělo, to je neuvěřitelný. On sice není moc velký, ale jako Schwarzenegger je velký a on vypadá jak Schwarzenegger, ale je malej. Aha. Takže rozdíl Schwarzeneggera na tři kousky a dostaneš Honzu Kareše. Takový zkomprimovaný. No, a já blbec jsem tam něco slíbil, ale mám nějaký problémy se zádama, takže uvidíme, jak to půjde. No. V každém případě se na to moc těším, protože už teda jsme se rozjeli. No a uvidíme, jak to dopadne. Já jsem si všiml, že tady máš ještě nějakou sérii her, v tom budeš pokračovat. Mně se líbilo, jak jsi tady trénoval masírování a tady paní slečna si to podle svýho výrazu užívá. Moc jo, užívá, dobře. No. Dobře. Si to užívá, ona modelka Jana vlastně se obětovala. Tohle je vlastně první díl, pak je druhý díl, kdy už jí jako dělám vyloženě ten střih. Aha. A takže teďka se podívej, jak ona má ty vlasy a ono to dopadne úplně jinak, jako odejde úplně jiná jako žena. Jo, v tom budeme určitě pokračovat taky. A já jsem hrozně rád, že jsi mě vzal jako pod paru, protože to je jako skvělej kadeřník. No. Jako opravdu máme to rozjetý jakoby dobře, snažíme se, aby to ty lidi jako bavilo. No. A prostě co víme, co se bude dít, jo? Ale myslím si, že takovýhle věci ukázat, že je dobře i pro mě, jako kdybych já se chtěl umýt hlavu, tak se taky podívám, že jo. Jo, je to rozhodně originální. Jako je důležité na tom YouTube dělat originální tvorbu, že prostě myslet pořád nový a nový věci. Teda slečna modelka je ale odvážná, že do toho šla, jako bej takový testovací no, subjekt. Ona je pojištěná, dobře. Jo, ona takhle. A řekla prej, že když odejde holohlava, že se zrovna chtěla ostříhat do hola, takže... Aha, jo, já jsem si říkal. Já jsem trochu přeskočil. Já jsem se chtěl zeptat, jak jste se vlastně k vaření dostal. Víme, že byla nějaká kapitola v Německu, že byl nějaký pořád, ale jak vlastně jste se dostal na tu cestu kuchaře? Jestli to je jako odmala, nebo? Úplně normálně. Mě bylo nějaký 14 a moje babička s dědečkem byli řezníci. Aha. A babička vždycky říkala, tak to bylo za tvrdýho komouše, že jo, někdy 75. Aha. A říkala, jdi na kuchaře, aspoň nebudeš mít hlad, jo, protože za komouše bylo dobrý, když si dělal řezníka nebo kuchaře, protože jsi měl furt co jíst. No, tak jsem šel a vyučil jsem se
hotelu Palác, což byl jeden z nejlepších hotelů v Praze a v Ambasádoru. No a pak jsem šel 10 let, jsem dělal v Alkronu a pak jsem šel do Německa na 15 let, no pak jsem se vrátil a už se mi nechtělo. Jo, a proč jsi vrátil zpátky do Česka? Prosím tě, kvůli klukovi, protože jemu bylo nějak 5 let a tam se rozhodovalo o tom, do jaký, že už by měl jít jako do školy. On byl normálně v mateřské školce, to byl, ale pak do školy. No a věděli jsme, co tam znám ty český, že jo, lidi, co tam prostě taky s dětma, tak jak to dítě vleze vlastně do německé školy, tak už se z něj v životě nestane Čech, už jako blbě mluví a prostě už je Němec a nechce zpátky. No a tak my jsme to nechtěli, tak jsme se jako rozhodovali a nakonec jsme teda šli zpátky do Čech, takže je z něho Čech. Můžeme se bavit česky, ale ne, jo, tam máš spousta dětí, kterým je dneska, já nevím, tenkrát, jo, a dneska jim je třeba 40-30 a ty mluvíš česky a oni ti odpovídají německy, no, tak je jako divný. No a tady je větší sranda. Jasně. Takže v tom Německu jsi byl spíš jako kvůli nějaký lukrativní pracovní možnosti, než... Ne, já jsem byl jako, já jsem opravdu, já tam mám 200 známých, tak já jsem, měli jsme tady svatbu s Erikou na Staromáku a přijelo asi 150 Němců, jo. Jako já jsem měl spousta známých a já jsem opravdu Němec, jo. Jako neměl jsem pas německý, protože jsem ho nechtěl, ale mám tam, můžu zítra jet a můžu mít jako zase práci. Jako není problém, já mám doživotně všechno jako vyřešené. Já tam dokonce ještě trvalý bydliště, jo. Ale to jsme udělali kvůli klukovi a taky kvůli manželce, která nemstále jako evidentně chtěla spíš do Čech, než tam zůstat. A nějaký sekundární plán jsi měl? Jako, nebo jsi vždycky jako se tak nějak držel to, že vaříš, nikdy tě nápadlo, že bys chtěl dělat něco jiného, nebo že bys musel dělat něco jiného, kdyby nevyšla kuchařina? Já jsem vlastně takhle, já byl sportovec, jo? Já jsem hrál za Spartu fotbal a pak jsem hrál basket a dostal jsem se teda i juniory a podobně, hrál jsem za Slavii VŠ a tak dále. Ale ta kuchařina nešla prostě s tím sportem dohromady, že jo, protože máš odpolední, ranní, soboty, neděle, tohle. Ale já už asi od 14 let jsem chtěl prostě jezdit po světě. To se mi vlastně díky té kuchařině jakoby povedlo, protože vlastně kamkoliv přijedeš, tak kuchaře, když aspoň něco umí, neboli víceméně se nebojí, tak vemou všude, jo. Takže ta kuchaře třeba konkrétně velmi dobrá práce na cestování po světě. Já jsem prostě chtěl zmizet tady z toho komunistického tábora, jo, já jsem tady byl dost jako, měl jsem teda dost kámošů to, jo, ale jako nešťastný, to bylo tady prostě bylo špatně, no. Tady se nedalo jet nikam a furt jako policajti a furt takový kraviny, jo, prostě úplně zbytečný, prostě takovej hnusný život to byl. Tak jsem šel ven. Já jsem šel ven ještě před revolucí, jo, takže já jsem nešel ven jakože do práce, já jsem šel ven, že chci ven prostě si nadechnout čerstvého vzduchu. Jasně, dobře, já se toho nechtěl nějak jako potýkat, ale je pravda, že během toho komunismu spousta lidí emigrovalo, protože ten život tam nebyl úplně dobrý. A ty jsi byl ve východním Německu nebo západním Německu? Já jsem byl v Kolíně nad Rýnem. To znamená západní Německo, luxusní, krásné město, mají tam stejnou katedrálu jako my svatýho Víta, akorát, že je asi o 100 metrů vyšší. Dokonce to navrhoval stejný člověk, jo, a hrozně se mi tam jako líbilo, no, oni mají takový, není to Německo jako Bayern, ale je to takový, jako už trošku takový odlehčený, taková jakoby Belgie, Francie, Holandsko, už to už je takový jako volnější. Já jsem v Kolíně byl dvakrát, no tam se odehrává Gamescom. No tak to znáš, jisto, tak tam někdy můžeme jít spolu, já to mám známý, to obejdeme pár rozpot. Jo, no, takže ještě uvidíš největší evropský event pro gamery. No tak to by byla plná bomba. Tak na to se podívám, já jsem teda jako nezaznamenal, tak to jsi mi dal tip, co budu dneska večer se koukat. No, já nevím, jestli to kvůli té pandemie bude letos, já myslím, že to chcou udělat, ale ještě se to může změnit.
To bude toho léto. Ty loňský, předloňský, ne? Mhm. Ty jsi aj říkal, že jsi měl obchod s lyžema, ty jsi prodával lyže nebo tak něco? Já mám pořád. Jo. Tak mám baráku, mám to pořád, proč, mě to hrozně baví, jo, lyžování, to je můj velký koníček a přímo se to nabízelo, já jsem jako něco dělat musel, protože jsem jako nechtěl tu hospodu, jo, já si myslím, že hospodu mě by měli mít fanatici, který tam chtějí umřít, jo, a já jsem prostě od 15 opravdu dřel do těch asi 47, opravdu jako dřel 300, 350 hodin měsíčně, abych si teda vydělal a pak jsem řekl, že už nechci prostě tohle dělat a tak si vlastně nacházím takovýhle věci, jakože abych se neudřel, vybral jsem si tu svobodu a dechání vzduchu. Než by jako v gastronomii, no. Jasně. To je těžký voříšek, no. No tak jak bys teda potom řekl lidem, co mají tři hospody rovno? To je tam, jako jde za sebou organizaci a všechno, jo. To je jako, když sedíš jako a kontroluješ, ale stejně tam furt seš, musíš to kontrolovat, jo. Ty lidi nemají dovolenou tohle, nebo prostě, nebo to, když se jich máš pět, tak tam asi máš lidi, kteří se o to starají a ty jenom třeba kasíruješ, ale to už zase není. Jo, já si myslím, že tam máš být, jako správný hospodský má být. Jo, no, zážište je to potom spojovaný s tým jménem. V tom rozhovoru pro Ines, že se strašně těšíš na hospůdky, že vlastně, jestli ty hospody zaniknou, tak jsme v prdeli. Už jsi byl v hospůdce, už jsi zdal ty 4 vodky a 7 pit, nebo jak jsi to tam říkal? Hele, fakt ne, protože fakt je ještě všude zavřeno. Ne, já nemám nějaký ty pokoutný nějaký pojď, volaj mi, pojď, půjdem. Jo, prostě to není pro mě. Ale hned jak otevřou, tak určitě si obejdu ty svý 3-4, který mám rád jako nejvíc, abych zjistil, kolik lidí vydrží a který se vrátí. Jo. No, bude to zajímavý, jo. Tam aj říkal, že jsi se dověděl žádný novej vtip od té doby, co no, ty hospody zavřeli. No, úplně nic, no, nula. Prostě píšem si přes telefony, všichni mají depky, jo, volají prostě, jde si dát někde sám pivo, stojí někde v průjezdu, no takovýhle hrozný věci se dějou, no. Aha. To je strašný. A lidi mají opravdu depky. Normálně depky. Doma se hádají. Jo, já kdybych teďka řekl, že odletím na rok, já nevím, do Austrálie, tak ta bude nadšená, jo. Řekne, hurá, jeď. Už vypadni, ty jsi šmurdany. Jo, to je statistika, no, že před pandemií mělo psychický potíže každý pátej, to je každý třetí v Česku. Ale co se týče těch vtipů, tak my tady na YouTube máme takovej kanál, který je tím hodně známý a je to vlastně kanál, který prostě jenom jednu dobu vykládal vtipy na tom videu. Tak jestli znáš Jardu Kováře? Prosím tě, Jardu Kováře neznám. Neznáš a chceš zkusit jeden vtip od něj? No samozřejmě. Okej, tak... Tak to zkusíme, schválně, co na to řekneš. Já jsem já vybral nějaký náhodný, tak nevím, co přesně z toho bude, ale zkusíme to. Starší manželský pár slaví 50 let výročí od svatby. No a babička chce udělat dědouškovi radost, tak zajde za panu doktorovi a říká mu. Pane doktore, víte, já bych chtěla tomu mýmu dědouškovi udělat jako radost. A jako, já bych mu chtěla jako splnit jako ty jeho sexuální fantazie. Ale jako já si přiznám, že poslední dobou jako na chlapy jako vůbec nemám chuť. Měl byste jako nějaký prášky, jako aby jako se mi ta, jako ta sexuální chuť, jako ten můj sexuální apetit trošku zlepšil? No jasně, babi, tady vám napíšu takový prášky. No a když budete mít náladu jako dědovi udělat radost, tak si vezmete jednu tabletku a ono uvidíte prostě, jako všechno se to zlepší a bude to super. No tak babka přijde domů a večer sedí u stolu a mají večeři, babka spolkne tu pilulku a najednou si říká, no jo, já jsem si někom vzala tu pilulku a začíná mít jako takový ty choutky, no ale co když děda nebude moct? No. Já to udělám jednoduše. Já mu jednu pilulku rozdrobím do pití.
No a tak babička rozdrobí tomu dědečkovi tu tabletu do pití. No a dědeček nic netuší, vypije to a v tu chvíli mu babička říká: ty dědoušku, co kdyby jsme šli do ložnice dělat nějaký ty čuňačinky? Já ti mám strašnou chuť na chlapa. Ty babičko, a víš, že já na toho chlapa mám taky chuť? Počkej, on tam jede jenom vtipy, jo? To je zajímavý člověk. Jednu dobu to tam jel, no. Tebe to pobavilo? Já si každý vtip vychutnám, ale v jeho podání to bylo takový zvláštní, jo. Ale snaží se. Jo, to je vidět, že jsi ten rychlejší, že jo, se ho snažíš pochválit, říct aspoň něco pozitivního, protože co se týče tý obecného konsenzu, tak lidem se to moc nelíbilo, no. To je přesně ten, který mu tam budou asi psát, no, nech to a takový. No, jako jo, jako jo, no. Třeba bude dobrý, no, třeba bude nějaký dobrý. Jak mají tam 200, tak možná by se nějaký našel, akorát. Nevím, no pak tady je ještě jedna věc, na kterou jsem chtěl zareagovat, a to je tenhle pověstný klip, ona to Playzona aj udělala článek, a já jsem byl nasranej normálně, ale spíš jako na Playzonu, že z toho dělá článek, protože když se to takhle řekne tady na Twitchi živě, tak je to vtip, že jo, ale když už prostě pak přijde nějaký médium a udělá z toho článek, tak už to působí oficiálně. Já ti to jenom připomenu, co to bylo. Čeče, tak tohle ten mi nic moc neříká, ale připadá mi, že to bude nějaký takový, já nevím, mrtvej streamer nebo něco takového. Já nevím, kam bych ho zařadil. Mrtvej streamer bych se typoval. Mě zdá jenom okolnosti, jako jestli ti to napadlo samotného, anebo se s nějak s Robem dohodnul, že ti to tam... Hele, normálně nebylo to nic osobního, jo, musíš si uvědomit, že jsi vlastně otevřel jakoby nový svět pro mě, ale samozřejmě mi to řekl, co mám říct, jo. No jasně, dobře, on to by si říkal. Hele, já bych na tohle opravdu nepřišel, jo, ale když jo. Někdo řekne, řekni to, tak to řekneš, to jsme se ještě neznali. No jasně. Ale to, jestli mě to nějak urazilo, tak buď rád, protože to je prostě, se stalo a s tím prostě musíš žít teďka. Tak to bylo motivační, děkuju. Z mý zkušenosti je to tak, že kolikrát někdo něco a pak zjistí, že to je tvůj nejlepší kámoš. No ej, ne, pojď, já si to vůbec osobně neberu, jako já jsem viděl, že dost pravděpodobně si to někde přečetl, nebo ti to někdo řekl, takže vůči tobě vůbec, jasně. Ale víš, z čeho si ještě dělají srandu nejvíc? Nevím. Že jsem starý. Jsi starý, si budou dělat srandu tuplem. No já nevím, jako mě dělají prdel, jsem důchodce a takový věci. A vypadáš mladě, tak to je dobrý. Jo, tak děkuju. Vidíte to? Počkej, jak to napsali, ty jo. Jirka Babica má jasno, Herdin je mladej. Máte to. No, když už jsi u toho Roba, tak ty si tam říkal v tom rozhovoru, že perníkovej táta je pro tebe kult, Breaking Bad anglicky, a já jsem se chtěl o tom trochu pobavit, protože Breaking Bad je pro mě taky úplně nejoblíbenější seriál a vždycky všem doporučuju. Co přesně se ti na tom seriálu tak strašně líbí? No hele, já jsem k tomu přišel asi druhý den, když všechno zavřeli, takový to covidový zavření se všeho, a našli jsme si to jako víceméně náhodou. Já jsem teda někde slyšel, jako tak jsme to pustili. A my jsme fakt dávali, tady rodina seděla a 4 díly denně. Takže my jsme to měli za, já nevím, asi 3 neděle hotový. Pak jsme jeli ještě teda toho, zavolejte, že jo, toho... Sola. Ale to bylo tak geniální. Už jak to začalo, jo, a vlastně... Tam nebyl jediný díl vlastně, který byl hluchý, a opravdu jako špičkový dílo, špičkově odehraný, furt se to jako to točilo, že jo, pořád tam to prostě, dneska vidím nějaký filmy jako jiný a říkám, ale to je on, to hrál, že jo, v Perníkovým tátovi.
Takže to já taky doporučuju všem. Takovej, jo, prostě taun, že se těšíš na další. El Camino si viděl? El Camino si viděl, že se mi moc nelíbilo, no. To zase bylo už takový jako nějaký, jako jsem čekal, co to, že to bude nějak jako to, a ono to bylo takový jakoby vysvětlování. Když, no, tak dobře, no, udělali to. Protože mi to takový nekonzistentní, co se chování postav týkalo, a hlavně bylo vidět, že to je strašně dlouho potom, co... No, už vypadali jinak a tak. No, a přitom chronologicky to bylo těsně po tom seriálu. Těžkej pokondr song, co na tebe udělali, teda si znáš, co? To má 1,2 milionu zhlídnutí. No, samozřejmě, to je můj oblíbený song, ten vyhrajou všude, kam přijdu. No jasně, je, jasně. Tam to je, oni to jsou milí kamarádi, jo, a oni mě zavolali, jestli bych tu písničku nenamluvil, jo, takže aha, to tam, když to otočíš, tuto CDčko, kdybys měl, a otočil, tak tam je napsáno, děkujeme Jirkovi Babicovi za jeho přístup k humoru. Jo, kdy to není, oni si ze mě nedělají srandu, ale to já s nima udělal tu písničku, jo, takže dobrovolně. Hmm. A věděl jsem, co tam mluvím, protože oni říkali, že z toho bude šílený hit, a taky se z toho šílený hit stal. Dokonce tam měl být, oslovili i toho, jako neznáme, ten Polreich, jo. A ten tam měl taky mluvit, ale ten to samozřejmě odmít, jako vždycky cokoliv, protože ten žádnou srandu nezná, že jo. Takže ten to odmít, a zatímco já jsem teda šel a normálně jsem jim to namluvil, oni říkali, co mám říkat, tak jsem to řekl a stal se z toho super hit. Zbohatli, prd mi dali, ale fakt je, že málo kdo lidí ví, že jsem to dělal dobrovolně. Tak to je dobrý, to já jsem si právě myslel, že ty hlášky z toho, to je nějak vystříhání z toho tvýho pořadu, protože tam je aj to, když nemáte citron, tak tam dejte limetu, a ty jsi jim to přitom namluvil, takže fakt jako si akorát... Já jsem to namluvit znova, jako víceméně oni přesně řekli co, a já jsem vždycky řekl, když nemáte limetku, dejte tam citron. Aha. Jo? A že jo, tam bylo, já něco tam bylo, že to piju na panáky a jako, to, jako pak se to obrátilo více proti mně, ale když se s nima bavím, tak oni všichni nadšený, vlastně, že to tak má být, no tak jsem říkal výborně. Jo, já, je fakt, já jenom když pusím. Když tam jedu hrát fotbal nebo něco, že jo, tak hraju za ten hvězdnej práh, tak hned to tam pouštějí, jo, takhle ta tribuna nadskakuje, jo, po Kondři zpívají, já mluvím do toho a všichni si myslí, že si ze mě děláš se mnou, a není to prostě pravda, je to úplně naopak. Aha, tak to je dobrý. Tak já jenom pustím ukázku, aby lidi věděli. Tak jak mohl vzniknout název Sekaná? Vydudukoval jsem si, že ty mašiny ty strojky neměly, proto to maso vzali, rozsekali ho, udělali si takovou mletinu, no a z toho si udělali sekanou. Jirka Babica. Takže je to taková parodie Barbry Streisand, snad mě za to nezažalujou, ty jo. Ne, protože... tohle bylo snad Bonnie M, ne, tady to. Prosím? Bonnie M? To je možný, jo. Písnička, no. Bonnie M, to byl takový ten Černoch a ty dvě, a oni nějak jenom otvírali hubu tenkrát a prostě hrozný průser, protože to naspíval, sehrál nějaký Němec, on dělal i ty vanily a tyhle, a oni jenom otvírali huby. Aha. Jo, tak to já jsem možná viděl taky ještě nějakou parodii od toho. Ale je to možný, že to naspívala i Barbora, takže to je klidně možný. No, oni spíš jako říkají, jak tam říkají ten těžký pokondrejka Babica, tak tam říkají do toho Barbara Streisand a šlo to dál. No, pak tady ještě mám jedno video od tebe, který jsem asi pochopil jenom částečně. Tady u toho, to jsem si říkal, jestli to nevyšlo třeba o 3 dny později od toho apríla. A tohle vypadá jak video od Islámského státu. Já pustím jenom ukázku. Tahle země nevzkvétá. Proto se ti nejlepší z vás rozhodli převzít moc ve státě.
musíme šít roušky. Bůh s vámi. Ich bin ein Gamer! Ich bin ein Gamer! Ich bin ein Gamer! Tak Jirko, jaká je filozofie za tímhle videem? Prosím tě. Filozofie je to, že vlastně my, jo, takže už teďka se teda počítám za ty gamy, vlastně už nebudeme dál vlastně podporovat tyhle ty veškeré uzavírky a podobně. Začneme si sami sebe organizovat a sami sebe vlastně říkat, co my budeme dělat, a už si nenecháme dlouhodobě určovat vlastně naše životy. Takhle je to jakoby myšleno. Všimni si tam těch okolo, jo, to jsou vlastně takový jako bodyguardi, že prostě tam se nemůže nic stát. Tam se nemůže nic stát a jsme schopní prostě vyrazit a prostě se nějakým způsobem bránit. Jasně, takže... Divím, že jsi nepochopil teda. Jako... tak teď už to chápu, no. Já jsem si jenom nebyl jistý. Takže zkráceně běž do hajzlu, Hamáčku, jdeme ven bez roušky. Tak, přesně tak. Zkráceně přišel čas, kdy už si nenecháme, já to řeknu, prostě srát na hlavu. Jo, takhle, dobře, no, dobře. Hele, někdo to říct musel. Jsme se nebáli a řekli jsme to. Jo, jako... Jako je jasný, že vláda určitě nedělá dobrou práci, no. Tohle to nebo neudělala. Teď se diví Babiš, že ho chcou, vyhodit. No a pak jsem ti chtěl ukázat ještě jednou kolegy z Twitche, který právě taky vaří, a chtěl jsem jenom vědět tvůj názor na něj, protože to je fakt jako případ, no. Dívej. Vypadá jak Rus. Má jen takový maskáč, on to vždycky je, ale... Ale hlavně v tomhle se vaří. Jo, křepáku, prosím tě, že se tady stream. Tak jo. To můžeš hlásat i ty. Už můžu, ne? Nebo ještě až to začne pořádně bublat? Teď můžeš. Můžu už teď, jo? Jo. Člověče, si to nějak vyznáš. Já taky vážím od 3 let. Jo, to já jsem nevěděl nic, je pávička ještě ve 3 letech. To kecáš, ne? Ne. Ve 3 letech jsi ještě ani neměl chodit, člověče. Uměl. To kecáš, to nemůžeš. A mluvil jsi, jo? Jo. To je nějaký speciální, člověče. Já jsem ve 3 letech ani nevěděl mluvit ani chodit. Asi zlo, protože to mají trošku jinak. Tak, hej genie, ukaž mi chat, jestli máte pravdu. Co dělá, tak jste mi to řekli! Ticho! Ty hrybe lidi, roztekli se chat, roztekli se, vaše troj hraná strouhanka, pojď k hovnu. Tak je to, já nepotřebuju troj obal, podívejte se, je, podívej se trošku rozteklu. Rukavice. Proč jste mi to neřekli, chat? Proč jste mi to neřekli? Ono je toho teda hodně strašně, tady tohodle, a hlavně mu to tam padá všechno, žere to klackem. Jak to na tebe působí? No, jako nějak nic moc, no. Prostě, jako jo, tak srandu, asi to má jako srandu, nebo já nevím, jo, tak měl by spíš začít hledat bílý lanýže a
A tak, no, stačí vykopat díru, hodit tam to uhlí a pít si to v stanielu, ale asi jako srande, já nevím, no. Kouká na to někdo, asi jo, ne? Jo, jo, docela, on je to takový bizár, no. To je jako takovej, jak v zoo pičí pavilon skoro. To je, jako jo, já nejsem kritizovací typ. Jo, já prostě bych třeba nemohl být v nějaký komisi, protože já jsem vždycky rád, že se někomu vůbec něco povede. A prostě nemám třeba rád, že teď nedávno plnou náhodou dávám nějakého o těch kuchařích, tam přišla nějaká paní a takhle s nazdobeným jídlem celá přesná a oni to vemou a hodí to prostě na zeď, jo, že to je hnusný, paní se šla rozbrečet. Ježiši. Tak to je, to radši se budu koukat tadyhle na toho. Jak se jmenuje ten kluk? No v Bírkos, no. Jo, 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 tak tomu fandím víc, než tam těm, co tam sedí a že u těm lidem. Je to prostě takový divný. Hlavně je to sranda, hlavně si o sobě nemyslí nic, že o to ti jde hlavně, že. No, jestli jak něco, třeba se mu i povede, že jo, to asi na co narazíš, no, tak je to... Jako, není to kuchař, že jo, je to prostě táborník nějaký. Jo, to je, no. Hlavně takový ten ale život z Ústí tam točí. Kdyby byla třeba válka, tak on by byl jeden z mála, který by přežil, že jo. No, tak to jo, no, ten by byl zvyklý na všechno. Hele, Jirko, už je tady držím skoro 2 hodiny, máme tady poslední fázi, jo, předposlední. Mě napadlo taková věc, že bych na Facebooku napsal svým fanouškům, ať se převedou se svýma výtvorama a já ti pak něco z nich ukázat, i na to řekl nějaký svůj názor. Mám tady pár lidí, který jsem si vybral z toho, protože jich bylo fakt jako hodně a hlavně hodně domácích burgerů. Takže jdem se na to kouknu. Jako první tady máme vodterky mechovej dort. To je úžasný, Čeče, to je fakt mech? Já nevím. No, já myslím, to je... Obarvený kuskus, ale on to bude asi fakt mech. Já nevím, mě to vypadá jak... Není to zelený jako nějaký korpus, nebo? Ne, tam je pod tím normálně jakoby nějaký pizzový těsto nebo něco a na tom je podle mýho kuskus nebo něco takovýho. Ne, je to ze špenátu. No, obarvený špenátem, že jo. Prostě, jako ty veškerý ty těstoviny. Když chceš, aby byly zelený, tak tam dáš špenát, že jo, rozmixovaný nebo tak, nebo tam dáš, když chceš mít černý, že jo, tak tam dáš zase ze sepie tu barvu a tak dáte z chobotnice a když chceš mít, já nevím, červený, tak tam dáš pro tlak, jo, tak to se takhle doma je přírodně, a tohle, co to je za materiál? Borůvky! Jo, to mi přišlo hodně zajímavý, no. Tak si myslím, že to je nějaký takový ten kuskus, no, nebo něco. Aha. Když je zajímavý, že to těsto dole je takový bílý. Tak jo, to jsem vlastně si ani nevšiml, možná nějaká smetana. Protože ta borůvka by vlastně byla taky rozteklá, tak to ještě nedalo do trouby. Tohle, no, to jsou kytičky. To je nějaký jahodový jogurt nebo něco. Tamhle vidím Physalis, to je moje oblíbený. Těch můžu sníst, těch žlutých na posezení. To mám hrozně rád. A nahoře, no, tak jako nějaký koktejl nebo jogurt s jahodama. Jo, pana Kota z růží. To je talentovaný, tohle bych si dál, to je hezký, je to dekorovat pěkný. Jsi schopnej to nějak hodnotit na stupnici 1 z 10, ty věci? Určitě 10. Jo, ty jo. Tak jo. No, ale tohle Falkronu za 920 korun by to jelo. Sestřenice vařila dort pro Potkana, určitě se to jako vaření počítá. Ty bláva, to je krásný, a ten je živej nebo mrtvej? Živej. Já nevím, třeba je součástí toho dortu, no. Ale to je Čeče zajímavý, tam je vařený vajíčko, okurky, nějaký tyčka tam je, možná ananas a nějaký asi bílej sýr nebo něco.
No, proč ne? Proč ne? To možná tomu potkanovi bude chutnat. Jo, jo, zdravá pochutka. Tak tady bych dal tak za dvě. Kvůli potkanovi. Dobře. Dobrý nápad s potkanem. Jo, tady se někdo chtěl, všichni tu máte své dokonalé výtvory, tak zde je můj dokonalý bezlepkový chleba. Že to je chleba. Vypadá jak, čiči, netopíří jeskyně v Tajsku. OK, jo, to se jak povede, to je boží, co by za to dali Turecku, rozumíš, že dělají ty pity a tohle, vy, to by se to krásně bez nějakého řezání. To normálně někam pošle a ještě bude bohatý. Nebo v Polsku do toho dá polívku. No klidně, jasně. To může dát cokoliv, ale to je fakt jako hezký. Tohle to je sice asi nečekaný, že čekal, že to bude třeba plný celý něčím, dělat tím čestem, ale já bych mu dal za pět, jako opravdu. Ty jo. Tak to jo. To se mi líbí víc než ten potkan. Kurák potkan. No, pak se tady máme něco seriózního. Tohle je cizrno-cuketové placky. No, to je... Tohle už třeba by se dalo i prodávat normálně, protože některý ty lidi to mají rádi. Jo, ta cizrna samozřejmě, ona je to i moderní věc a vypadá to hezky na salátu, proč ne, no, takový letní příjemný asi jídlo. Já bych si teda to dal klidně, ale k tomu bych potřeboval tak 300 gramovou vepřovou kotletu. Jo, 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 no, to je asi pointa pro lidi, co ji tam nechcou, no. Já bych je tu kotletu a nařezal bych si tu cibuli samozřejmě k tomu a jako lehce bych jet tu placku, no, ale hezký. Určitě jako bojovník jako za klidně za 7. Já bych si k tomu taky dal maso, no. Letos de piščančí hot dog la Erasmus Lublaň, tomu říká Matyáš. To, tak to je asi v Lublaně. Opravdu, že jo, má slovinský párky v Čileči. Aha. No, to je zvláštní způsob. No, on když to teďka přiklopí a strčí to do toho toustovače, neboli takový ten přitlačnej, že jo, no, tak on se asi něco vznikne, no, ale ten párek s tím mě nepřipadá úplně jako hvězdný nějaký, no. No, tak jako velice jednoduchý, tak je tam snad i máslo nebo co, cibule, nevím. Za 4. Škoda, že tam nebyl potkan, měl bonusový bodík. No, tohle měl, vypadá to, hezky. Kdyby tam byl potkan, tak to bylo za 8. Bratr kuchař, tohle já jsem bohužel pekař. Vepřová panenka. A. K tomu jsou houby Šimaje. Ty houby se jmenují Šimaje. Jo. A tohle to pod tím je... Či nějaká mrkvová, bramborová kaše nebo něco. Aha. No, ale to je takový docela zajímavý, no. Trošku, jako, já bych si tam dal nějaký susek a on tam možná je, ale není vidět. Taková no, malinkatá no. Porce, ale ne? No, tak třeba to dělám pro tchýni. Ale nějak takovouhle porci, to jsem byl u Karlova mostu v restauraci a byl to u té Vltavy a všechno Nobl a tak a jídlo za 900 korun a přesně takovouhle porci mi jako donesli, to bylo jak flusné. No, ale to je právě, čím je to dražší, tím to mým dostaneš, to bys měl už dávno vědět, já byl jednou právě ve Slovensku na nějakých plachetnicích a tam nám přinesli jídlo a to jsem vzal takhle kus toho nějakého toustíku a takhle jsem to vytřel a bylo. A tam byla jedna krevetka ty tečky, jo. Ale přitom hele, takovýhle článek, co v tom všechno je, jo. Říkám, no kam to spěch. No ale jako dobrý, jo. Tam jako, i když tam není potkan, tak za 8. Wow, okay. Tohle je domácí fokáč a losos smažený žloutek v panko strouhance. To jsi s tím vyhrál. A to je uzený
losos, nebo co to tam má? No, losos, no. No, asi losos, to je čo červený. No, tak on i ten vlastně ten chleba, že italský, to taky je úplně něco jiného. Ono, ne o to, komu to chutná, no. Mě třeba konkrétně moc ne, ale asi ta panko strouhanka je vlastně dělaná v obráceně, jo? Že zatímco my necháme vysušit rohlík a pak ho nastrouháme, tak oni nastrouhají rohlík a pak ho vysuší, jo? Takže ono, je to jinak prostě. No? Ono je takový, no ale ono to dělá pak víc takových jakoby chlupů, takový jako to je víc takový jako to, ale zajímavý, no? Proč ne? A čeče mě zajímalo, co to je, ten vinegret, nebo co je to pod tím, to takový to červený, teda fialový. To mě nic nenapadá, no, že by z řepy to je smysl, to by to zkazil. Já v tom poznám maximálně taky ten jetel, no. Dáme za 10, no. Ty jo, okej. Dobře. Tohle má ještě, tohle je rukola, myslím, že... Ale tohle je teda taky zajímavý. To jsou wafle s jahodama, s čokoládou. Možná i banán, nebo co tamhle vidím, pátek, jo, jasně, tady, no. To bych si klidně dal, jo, za 10, čokoláda, teď jsme nedávno dělal taky, je to prýma ty jahody v té čokoládě, jasně, jako podle mě, jahoda je král českého ovoce, no, bohužel teda jenom měsíc, no, pak musíme jíst celý rok ty nechutný brambory z ciziny, který teda vypadají daleko líp než ty naše, ale vůbec nechutnají po jahodě. Tohle je moje, jasně no, tohle je moje oblíbené jídlo, Hasselbeck brambory, bude to trochu... To je pěkný, no. Mm-hmm. To je brambora, že jo, na plátky, ale nedořezaná, v troubě dělaná, zapečená, počítám, že čeče, já bych tam měl nějaký agresivnější sír, ale vypadá to na mocela, to se mi nechce věřit, protože to je taková biskutí, nějaký jako slaněná, asi opečená, tam bude nějaký švýcarský sír, ale ty jsou strašně drahý, no, tak to fakt jako tyhle ty bílý síry, no, to Mate. Fakt jako nevím, ale vím, že to je sír, pravděpodobně slaněná brambora, že jo, sůl, peps, no, nějak dochucený, no, ale naprosto třeba perfektní, na tohle vůbec zapomíná, jo, že třeba když už u ty plotny seš, jo, tak si třeba uvař brambory na druhý den, jo, a pak už ji jenom takhle třeba nakrájíš lehce, protože ona stvrdne zase, jo, přes noc a už tam dáš ten sýr, tohle a krásná večeře a nemusí se s ničím vařit, jo. To jsou ty klasické krásné věci, kdy prostě máš hlad a za 5 minut máš hotovo, protože jsi si v té době, kdy jsi stál u toho sporáku, už jsi si něco udělal na druhý den, jo. Že to je to, jestli vaříš jednou brnci nebo ve druhém. A takhle můžeš vlastně prostě propracovat celým týdnem. Mm-hmm. Pre je to ajdám, ty jo. Ajdám, jo, ale nějaký hodně světlej teda, no. Mm. Nějaký hodně light, ty jo. No. Kolik tomu dáš? Ale na to bych dal nějaký opravdu jako... Hutnej sír, jo, i čedar nebo něco prostě. No ono, když tam pak nakapeš dostatečně množství čili vomáčky, tak je to v podstatě jedno, jaký sír tam dáš. No, tak to je asi už jeho takhle, no. Kolik bys tomu dal? 7. Jo, okay, taková klasika, no. Pak tady máme, aha, pozdravuj Jirku. Že zdraví tě Paur Václav, tady má jakou, jsou tam houby, no, poznám houby. No, tak tam je zase, že jo, podle mě vepřová kotleta a houby, taká mrkvička a zase je to na nějakým mrkový kaši nebo něco, já nevím, takhle žlutý, ještě by to byla být žlutá čočka, ale to možná, no. Možná, ale dobrý. Jako ta kotleta samozřejmě buď je vepřová, nebo podle té velikosti na jakém talíři to může být i, že jo, je něčí a jsou malinký. Ale když je to na menším talíře, by to mohla být i něčí. Ale podle mě to je vepřová a pěkný jídlo. Pěkný, za 10. Václavovi. Wow. Určitě. Tak má radost. Tak ten bude mít radost. Jo, tady Petra K. udělala tiramisu. No,
Člověče, ale to si dala taky práci, ono to není nic tu ta... A nahoře ty čeče, víc, obalený asi kávě nebo co, no to je prostě úžasný, to je za 10 úplně jasný, no. To bych teďka si ochutnal, dal bych si kávu a no jako to ty rád myslím taky, tam máš myslím klasický recept, že jo, ale už se zase dělá, že jo, ze všeho, jo, a vždycky jde o to, kdo ti to zkritizuje, že to tak nemá být, jo, ale prostě všichni to dělají. Jo, takže mně se to strašně líbí, ta si dala fakt práci, to je prostě hezký. 10. Jo, tak mám z toho hlad normálně. Petro, výborně. Dneska jsme měli Transformera. To je ale borec, teda opravdu, to je člověče neuvěřitelný. To fakt, buď teda obalil toho člověka z toho plastu. Což asi tak vypadá, protože tohle vymodelovat jako z něčeho, já nevím, no, ze šunky nebo ze síra se mu to rozteče. Jestli to není Photoshop, no. Je to super. No. Je to prostě bomba. Martin teda zabudoval, no, akorát nevím, jestli to je v jídlu. No, asi úplně ne, no. Zase dělali na vojně, jsme místo řízku, jo, když tam jsme někoho neměli rádi, jak jsme mu obalili hadr a byl celý jako nadšený. No, dostal řízek přes celý talíř a když se nerozbrečil radostí a prokousal se přes trouhanku a on tam hadr, jo. Takový vtipky jenom, no. Dobrý, hezký. No. To nevím, to bych, to je možná kategorie umění, to je, to prostě snad ani nebudu bodovat. To. Já asi, já bych řekl, že 100%. Hlavně nechápu, jak se ten panáček vešel do malého hrdce. To je bez tak photoshopnutý a ukradený navíc. No, tady tenhle desert se fakt líbil, to je cukrová bomba. No jo, tohle je teda bomba, to je pěkný, to je opravdu pěkný. Tam má i ty, no, to je za 11, Ty jo, to tady zvedám stupnici kvůli tomu taky. Hele, ale tohle je, to je jako hodně práce, tohle není nic jako jednoduchýho, jo. No, jasně, že ne. To je pěkný narozeninový krásný dort, prostě s nějakým lehkým krémem vevnitř určitě, že jo, k těm jahodům a perfektní, to se mi líbí a udělala ho Terka. Tak skvělý, Terko. Mm-hmm. Fakt, klobouk dolů. Pěkný. Každá ta trubička tam má jako jeden věk, teda jeden rok. Možný je všechno, hele. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. No, podle mýho 12. Aha. No, asi jo, tak sice jen, proč tam je ten alobal nahoře, nebo co to je. Ne, tam je nějaká ozdoba na tom, ale nevím. Ale je to moc hezký. Rozhodně, rozhodně. Tak, to je můj krokem bůh. Bůh, nebo co? Tady další bod. To je fakt pěkný, to jsou nějaký buchtičky nebo něco. Asi skinutý, jo. Možná vevnitř nějakým krémem a nahoře si všimni takový to okolo, jo. To je dělaný z karamelu. Jo. Takhle jako... A ono to pak takhle jakoby uschne. Ono se to dělá zvlášť a pak se to jako na to namudá. Já si nedovedu představit, že by to dávalo tekutý, jo. Ale pěkný a kytičky a jedlí kytičky a to je fakt pěkný. Takže tady taky prostě 11. Fakt, jo. Šimone. No, to je prostě práce s tím. Jo, ty to musíš jakoby, to nelepíš lepidlem, že? Já si myslel, že vzal koblis z Kauflandu a... Něco, no. To je dobrý. To je hezký, to je taky Šimon Šikula. Dobrý, pěkný. Tak jo, já si myslím, že to jsou koblis z Kauflandu ovotaný silonem, no. Ježíš, tady je další cukrovinka. A tohle už je kalorická bomba přímo. To jsou nějaký čeče asi broskve, ne? Broskve, maliny, čokoláda, krém. No, taky hezký. Zvláštně hezký. Jo, já nevím, ten polev, tak nějaký asi karamelovej. Podařený, jo, je to taková, teda jako na pohled, je to taková jako bůh, jo. Jo, no. Takže dám za 10, ale klobouk dolů před Lukášem. Teda jestli
to vyrobil, tak to je teda bomba. Fakt. Aha. Jo, trošku je takový chaotický, ale ono, kdyby to dal teďka někam jinam, tak by to samozřejmě bylo za 11. Ale ono to stydne, že jo, ono to prostě musí všechno mít svůj čas, takže za 11 mu dáme. Na jaký stupnici jsme nakonec, tyjo? Od jedný do 11. Od jedný do 11, dobře, tak aby nebylo 12. Pak se mi byl tady rychlej desert. Čiči, jesenka, banán a šogetlen. To je taková čokoláda z Kauflandu. Že to jsou... No, to bude asi z Německa. No. No, hele, dobrý, no, vojnocné, si říká, no, to kolikrát na tebe přijde taková chuť jako na sladký a to je prostě taková, proč ne, no. Takže za 3. Dobře. Není tam krysa, tak zaci. Konečně do mínusu. A pak tady máme asi jeden z nejlajkovanějších a to je špagety zalité pivem s nakrájenými buřty, přidány později ještě s vajíčkem. Pivní aroma kazil jen výpary z násady vidlí a plastového držátka pánve. Takovej novby styl, no. Že mu schořila i držátko. No, tak k tomu chleba, ne? No. No, je to taková balkánská kombinace. No, tomu asi schoří, že jo, to je jasný, no. Tak ale krásně to musí vonět, když ten plást se teče, že jo, dolů. A jo, no. Ty zásady, jo, to já jsem říkal německým kuchařům, oni si myslí, že čím víc alkoholu člověk naleje, do jídla, to je to lepší. Jo? Tak aha. Já osobně tvrdím, že my kuchaři to vždycky vypijeme, jo? A je to taky dobrý. Jo? To je zbytečný. Přilejt do špaget pivo je úplně zbytečný, protože pivo daleko víc chutná, když ho vypijeme. Že? Jasně. Takže tady bych dal za snahu a za to, že přišel o pánev za 4. Za 4. Z toho plastu měl takovou hradní pietu trochu taky. No, tady má vepřový steak s opečenými brambory a zeleninovou oblohou. Co si na takhle vždycky podívat? Zeleninový steak, co jsi to říkal? Vepřový steak s opečenými brambory a zeleninovou oblohou. Vepřový steak. Jo, tady vlevo je schovaný. Jo, on je tam schovaný, no tak to je taky chyba, tam prostě centrálně by měl vidět být ten steak, jo, protože to děláme, ale jinak brambory vypadají úžasně, jarní cibulka, všechno fandím, paprika, rajčátka, olívky, frize, salát, jo, perfekt. Jo, tak za 9 určitě si zaslouží, ale já bych ten steak jako dal do centrálu, aby byl vidět, že tam vůbec je, že jo. Aha. Tak on nejde tak ozdobit, no, jako ty olivy tady. Ty to máš takový malý na tom iPadu, viď? No, je to menší, no. Já to mám ale tady ještě nad sebou takhle větší, jo, já s tebou mluvím přes iPad a tady si koukám na jasně. Normálně tu a jako jo, já bych si to dal hned z fleku. Jo, já taky mám úplně hlad, jo, budu muset pověřit přítelkyni, aby mě, no, tady máš jeden asi tak z desítek burgerů, který tam naposílal, jak se vybral zrovna tenhle. Perfekt. Domácí hranoly, tak to má být, jo, perfektně udělaný, to úplně vidím, jak jsou křupavý a hlavně se mi líbí, že má tu klasickou bulku, že jo, cheddar, jo, prostě asi klasický, jo, určitě tam bude i opečená cibule a trošku ty americký hostice a trošku kečupu, vynikající, hezký, chuťový. To vidím. Jo, a nemusí být, jo, já nemám rád ty obrovský burgery, jo, mě jako nemám rád úplně ty nic burgery, jak jsem říkal už, ale prostě takovej, abych stačil tu hubu roztáhnout. Přesně, taky nemám rád takový ty obrovský. Jak se dostanu, tak už fakt nevím, jak se to jí, jo. Takže to stlačí, když je to ten obrovský, tak mám fakt problém, protože mám hubu velkou. To už čeká, že to budeš jíst příborem, no a to už pak nechápu, protože když to jíš příborem, tak to nemůžeš sníst všechno jako naraz. No, přesně tak, a pak už to je, že na nic, no. Borec nakonec, krupicová kaše,
od Martina, jestli byl tady ten komentář, kaše má být kaše, ne lepidlo na kachličky. Taková hodně ustánou. Čeče, co pak než kaše mě zaujal ten talíř, co to má čeče za zvláštní talíř. A ani nejsem si jistý, jestli to je hluboký talíř, ale krásný talíř to je. Lžíce taky, perfektní. No, já mám evidentně kupicovou kaši mám rád, jako asi do nějakých 12 let jsem to měl rád, tam mě připadá jako hustší. Já osobně mám totiž názor takový, že ty se narodíš, jo, a ta chuť se mění, jo, ta se mění, jo, to si všimni, celý život se ti bude měnit chuť, že my začneme všichni na mateřském mlíku. A skončíme, jo, na pivu. A skončíme na koňaku. Jo. Vždycky si všimni v těch filmech, jak si všichni přijdou domů a dají si buď teda koňák nebo vizoura podle toho, kde žijou. A předtím samozřejmě ucucávali to mlíko. Jo? Takže takovýhle chutě to mění. Z krupicový kaše se dostaneš prostě na syrečky a už jdeš. Jasně, a to podle toho by se krupicová kaše měla míchat, nebo ne? Při výrobě krupicový kaše musíš míchat, protože jinak budeš mít spálený hrnec, a to je to nejstrašnější, co se může být. Já to myslím tak, jako, že to je kakao. Výhoda, že to je tak rychlý, že vlastně ty musíš být tam tak dlouho, dokovat teda to mlíko nevyjede nahoru, jinak budeš muset umýt celý sporák. A v tom momentě, když to tam nasypeš, tak vlastně to můžeš hned vyprout, protože ono se to už krásně nedělá. Takže, ale tenhle ten důležitý okamžik je teda nejdůležitější, jinak spálí hrnec a ještě musíš všecko umýt, hrůza. Jasně, a kakao, do toho zamíchat nebo to jíst kakaem? Kakao kvůli zamíchat to nemám rád, jo, já nikdy, když mi to tam zamíchali, tak jsem to nechtěl, se prostě líbí nahoře a normálně klasický cukr. Výborný máslo, jo. A kakao samozřejmě, když si to dělám, tak letím do Amsterdamu si koupit holandský kafe. Wow. Dobře, tak to bychom měli, teda... Dáme mu 6 bodů. Jo, 6 bodů, dobře. Šampionů jsme vybrali několik, takže vítězuje víc, ať se lidi nehádají. Jirko, máš ještě čas na nějaké otázky od diváků, nebo... Já mám čas, já nemám žádný problém. Dobře, tak já se kouknu, jestli lidi si koupili za vědnostní body něco, ještě se kouknu na Discord. Jestli ty máš taky vlastní Discord právě, jsem si všiml. Marful 25 se ptá, jaká je vaše nejoblíbenější hra? Tak to si říkal ten Shadowman, že jo? Ano, Shadowman. Shadowman, to jsme tady ukazovali. To je, jak jsem říkal, no, teďka to vyšlo, tak zkuste si to pohrát a uvidíte, co vás to bude bavit. No. Já tam jako, teďka jsem si to nějak pořídil, koupil jsem si to kartou a hned jsem zjistil, že asi z 2 dny na to si někdo s tými karty koupil přes Booking hotel v Amsterdamu. Jako fakt? V barce reklamovat, že já jsem v Amsterdamu nebyl, takže si takhle. Ježišmarja, a přesto jsi to kupoval, ty jo, teď je to na Steamu, jsi koupil na Steamu, ne? On to kupoval kluk, já jsem to nekupoval, já jsem mu dal jenom kartu. Tak jsi to kluk nekoupil, náhodou. Jinak vidím, že na Steamu to má 93% kladný hodnocení, takže ten remaster je asi fakt jako dobrý. Asi je to dobrá hra, když si říká, jestli to byl závislý. Jako do toho zapadneš a těžko z toho vylejzáš, no. Ale ještě dva dotazy a jo? Jo, jo, jo. Ještě dva dotazy. Jo, dobře. Tak DMNK2 se ptá na momentální názor na Havlův guláš. No člověče, přemýšleli jsme s Ondřejem, když je tak slavný ten guláš, že bychom ho taky zremasterovali. A že bychom udělali další verzi, jo. To bylo tak něco neuvěřitelného, ale ono to bylo samozřejmě dobrý, jo, protože ono, všechny ty vlastně ingredience, co tam byly, tak vlastně byly chutný, jo. Samozřejmě Ondra není kuchař, jo, takže to tam dělal kašičky a já jsem jenom žasnul. Když byste nevěděli ten postup, ta výroba, jo, a pak byste to ochutnali, tak byste řekli, no to je výborný, jo. Se to s gulášem neměla nic moc společného, ono to bylo spíš jako tak richtung na víně svíčková, jo, ale
Pakliže to fakt viděl, že to teda Havel takhle dělal, no tak proč by si vymýšlel a dělal by to nějak jinak, jo? Věřím tomu, že ani Havel nebyl kuchař, že musí si každý něco, že vymýšlel, ale konečný výsledek byl prostě konečný výsledek, že jo. Okay. A poslední dotaz teda, jestli pan Babica ví, to je přímo váš fanoušek, kolik cca sapíkovice se vypije průměrně při jednom natáčení Sapík versus Babica, fanoušek Nikolas ze Sedlčan? No to je otázka, jak zrovna Jardovi je, že jo. On má taky ale pozor, kolikrát třeba 3měsíční kůru a 3 měsíce vůbec nic, jo. Tak my to máme, ono to tam samozřejmě asi bylo vidět, ale my jsme normální lidi a prostě když se vaří, tak se u toho samozřejmě pije. Jo, jako ne, nemusí se nějak, že jo, moc, ale já nevím, jdu vařit na nějaký narozeniny, tak tam nebudu stát, že jo, a nic si nedám, jo, takže budu přesně jako oni. No a tak tady prostě byla vidět s Jardou prostě ta pravda, ta srdečnost. Jo? Mm-hmm. Samozřejmě, když jsi v práci a děláš jako pro lidi, tak tam jako se opravdu jako udržuje, že musíš jako být tip-top, jo? Protože ta práce není jednoduchá, jo? Zapomeneš a takový to nejde. Když to takhle třeba v té televizi, jo? Když víš, že děláš jedno jídlo, tak jako proč si nedat, jo? To k tomu patří. Mm-hmm. To je prostě, a bylo by dokonce snad blbý si nedat, jo? To bychom na sebe tam koukali, jo, takhle tam aspoň něco vznikalo. No. Ale hezký dotaz, protože je vidět, že je všímavý. Sapíkovice zbližuje. On vytáh třeba, on tam má různý ty sklepy a tohle, nejenom někam zašel a vytáh takovou starou bedínku s provázkem a tam byly flašky z roku 1914. Jo. Takže třeba jsem pil kmínku z roku 1914. A to bylo jako, když si kous do kmínu. To bylo tak silný. Jako ne alkoholicky, ale chuťově. Jo? Prostě to bylo neuvěřit. Takže on má spousta, že jo, já ho považuji za naprostýho genia a byla mi čest s ním dělat a že je můj kamarád. Hezký, tak jo. Tak Jirko, ještě jeden dotaz přímo ode mě, asi tak jako za celý chat a prostě jenom čistě a stručně mi řekni, ananas na pizzu patří nebo ne? Ananas na pizzu patří samozřejmě, co se týče Floridy a Ameriky, ale já to nejím. Aha, takže okay, no za mě ne, ale Američani to takhle mají rádi. No. Tak je to samozřejmě se to dostalo i sem. Jo, to jsou tyhle sluneční státy, tam prostě se neuvěřitelně jako seš neustále překvapený, co se všecko dá, protože oni na tom žijou, na tom ovoci, že? Takže tam ani nic jiného nemají. Tak to strkají do všeho, no. Ale je to, já jsem třeba byl v Argentíně a naučil jsem se tam chimichurri, že jo, po který se jmenuje moje kočka, že jo, to je vlastně takový vinegret, který je z oleje, z octa, bylinky různý a každý je opálivý, nepálivý. A každý ten Argentinec si to dělá jinak. Celá Jižní Amerika si vlastně to dělá nějak podle sebe. Tak jsem to udělal v pořadu a tam hned vyjelo, že jsem blázen, protože a já to jedu v Argentině a ten člověk tam začal, jako, že to vůbec není pravda, že byl v Peru a tam, že to dělal úplně jinak, že si vymýšlím. To je vlastně ten názor toho, že se nechápe, že je možný jako těch gulášů mít víc, nebo prostě, že jsou různý, že jo, státy, různý rodiny, že si to každý dělá nějak jinak. Někdo si to tam sype cíleně, protože mu to chutná, tak ať si to tam dává. No jasně, to já říkám už, jo, prostě když mu to tak chutná, tak ať si to tak dělá. Dobře, Jirko, děkuju moc za strávený večer tady u mě ve Vola Show, nakonec jsme tady skejsi 2,5 hodiny, tak doufám, že jsem tě nezdržel. Bylo to úžasný, dozvěděli jsme se spoustu věcí a ještě jednou děkuju a doufám, že se zase někdy potkáme třeba právě v tom tvým pořadu, no, anebo někde tady u mě v nějaký tý hry, když to rozdáme. Jasně, hele, Hrdine, já ti taky děkuju, bylo to příjemný, krásný, jako s tebou se krásně povídá, určitě se uvidíme, dáme, zavoláme, spojíme.
zároveň děkuju všem gamerům za nějakou tu podporu a že prostě to nějak budeme kopat dál spolu, jo. Ich bin ein Gamer, jo. Ich bin ein Gamer, ich bin ein Gamer. A vidíš to. Tímto vás zdravím a zase teda se koukejte, protože se budeme snažit pro vás dělat dobrý věci. A vy to tam napíšete. Když se vám to nebude líbit, tak to tam napište. A naopak. Tak děkujem. Tak se měj krásně. Jo, a čau.